Robocop versus Terminator je hra na SNES. Samozřejmě, že je to podle filmů, dokonce podle dvou filmů. Doufám, že to nebude špatná hra, jak to má ve zvyku. Uvidíme. Tak co s obrazem? Obraz je trošku mimo. Takže já si posunu kameru blíž. Tím to opravím. Tak. No, můžu jít na to. Předpokládám, že budu hrát za Robocopa, protože ten je jeden, kdežto Terminátorů může být víc. Takže budu zabíjet Terminátory. Ne, já jsem tam ještě option, tak jsem se mohl podívat, co se tam dá navolit. Vůbec nic neslyším. John Connor něco. Ježíš, co to je za účes? Castrol. Je tady vůbec nějaký zvuk, něco tam slyším, ale já tady nic neslyším. Lidská mysl. No to. Jo, aha, no vypadá jak idiot, protože to bude nepřítel, který mě chce zabít. Nejspíš. No jasný, jasný, tak jdeme na to, dejte. Mě by spíš zajímalo, jestli tady bude zvuk. No to je blbý. A jo, já něco slyším, ale mám to nějaký strašně potichu. Něco se mi tady nezdá, protože normálně mám hlasitost na 4. Teď mám hlasitost na 22. A nic neslyším. Takže nevím, co se tady děje. Každopádně já tady můžu jenom skákat. Jo, a tímhle se střílí. Aha, takhle přes ruku. Dobře, takže skákat a střílet můžu. Mám to na náboje. Nekonečno vypadá to. Dobrý. Tak uvidíme, hned uvidíme to vylez. Tady ta popelnice, hele, tak jde zničit. Tady můžu jako úplně nahoru? Asi nemůžu. Já jsem chtěl nechat žít, vypadala míru milovně. Takže to bude asi trošku víc akčnější, ale hořící kolo. Jež, co to mám? To mě bude třeba chránit, bude přejíždět nepřátele. On mi ustřelil podlahu pod nohama. Tak to mě moc neochránilo. Já chci vylíst nahoru nějak tady pod tom sloupu nebo něco. Tamhle totiž je moje hlava. Počkej, co když skočím na tu popelnici? Vylez. Skočím na popelnici. No neskočím. Jak tam vylezu, sakra? Počkej. Vypadni, já si teďka tady zkouším rozbít zeď. No ono, i kdybych se tam dostal. Co to má znamenat? No tak tam se prostě nedostanu, to je mi zapovězeno, anebo po půl hodině hraní zjistím, že mám ještě nějaký další útok, který dělá větší skákání, třeba dolů nahoru. Jdu a k tomu skočím, ne, nic, nic, nic. Tenhle se tady rodí furt znova. Tak. Počkej, abych měl, jenže tady je jeden problém. A tohle jsou Terminátoři, nebo co? Hele, životnost. Tady je problém v tom. Já to nedořeknu. Hele, žebřík. Aha, a teďka můžu jít zpátky. Že já když stojím a střílím, tak nemůžu chodit. Ale když jdu a začnu střílet, tak normálně chodím. A dokonce se můžu i zastavit a rozejít. Co to je za logiku? A tady to vypadá jako díra, radši to přeskočím. Ale tady můžu ještě nahoru. Dokonce musím. Abych se tam dostal. A seberu si hlavu. Víte, nevím, jestli mi to přidalo život, mám jich 5. Asi jo. Hele, jsem něco rozbil, plná životnost. Tuhle bednu, jo. Aha. A tady musím zase spadnout dolů. A jdu znova. Tady bude zase za oknem, že jo? Nebo za oknem. Tak.
to vemu všechno. Ne. Já to věděl. Všechno tady pokosím. Nezastavovat se. Ale nahoře někdo zase je. Tohle můžu přelíst? Můžu. Ale mohl jsem jít tady nahoru. Zkusím, jestli to nebude mít nějakou výhodu. Spíš bych řekl, že to bude mít nevýhodu. Ale to ještě nevíme. Hele, bedna, nebo jak se tomu říká. Aha, tam už byla díra, já jsem chtěl skočit úplně od konce. Tak nic. Už se vrátit nebudu pro tentokrát. Nebudeš tam střílet zase? Co tam takhle stojí? Co když ho sejmu? Nesejmu. Nebude. Bude, ale až potom. No tohle už prolíst nejde a předtím to šlo, to je zajímavý. Já se zkusím podívat sem se, neskusím tam je zeď. Takže tady bude přeskakování a nebude tady zase moje oblíbená pasáž s tím, že spadnu zase už úplně na začátek. Když se můžu chytit, můžu se vytáhnout nahoru. Nemůžu. Ale červená ženská. Život? No tak jak se tomuhle mám vyhnout? Ne, to nebyl život. No já jsem nějaký modrej. Ne. No jo, už je to tady. Červená ženská, samozřejmě respawn. Takže tady se chytím. No, už jsem, něco z ní vypadlo. No, a je to v háji. A už nejsem modrej. Měl ten kojecký obrys. Tady skočím dolů. Tak. Tady se přichytím. Počkat, musím se to naučit ovládat. Přichytím se, i když nic... Ne, nepřichytím, když nikam nedám. Musím držet nahoru. Aha. No a tady nemůžu chodit a střílet. To je nevýhoda. Nahoře bedna. Nic. Já musím dolů. Je tady žebřík. Se mi nelíbí. To skoro vypadá jako, že když tam spadnu, takže se mi to nebude líbit. Tak tam radši slezu. Jsem si skoro začínal myslet, že to nepůjde. A já zůstanu nahoře, pokud jsem tady bezpečí. Už nejsem. Čekat, tady by mi to něco mohlo dát. Jo. Malou životnost. Ženská mi dala něco radioaktivního. Bombu, která asi všechno zabije. Já mám tam nahoře pistol a rakety. Si můžu přepínat asi. No, ale to já nechci, tohle lepší než všechno. Životnost. A to je ten člověk, po něm určitě jdu. A konec. Ježišmarja. Já to neovládám. To už dělalo samo. To já už jsem nedělal. Já jsem se jenom bál. Zadní okno sedanu bylo zničeno. Oskenovaná posádka byla. Aby jsme zjistili, kdo tam byl. Přiblížil to obraz a zvýšil rozlišení a identifikovali jsme koho. Ještě vylepšili obraz. Metabolický sken. Subjekt není člověk, jsme zjistili. A to bude Terminátor. To je jak v těch filmech vždycky. Kybernetický organismus. Že z jednoho pixelu vytáhnou celou fotku. Ne. A tohle je divná fotka teda. No, obrázek. Skoro ani nevidím, co na něm je. Monstr. Ty vobludo. Madam, jste zraněná. Zůstaňte ležet. To zbyl ty. Můžu to nějak urychlovat? Bych to nerad urychlil úplně, když už jsem na konci. Celý svět byl zničen kvůli tobě. Madam,
Ta věc, která střílela na tebe. No tak teďka je to zase moc rychlý. Jsem nebyl já. Ty to nechápeš, že ne? Když tě zapojí do Skynetu na pár let, tak je možný vyrábět Terminátory nebo co? Když tvoje mysl odstartuje válku, takový filozofický témata tady, všechny nás odpráskne. Až nás všechny odpráskne, jak ti to možná dojde. Odprásknou. Prostě vymažou ze světa. Robocop zjistil, že její příběh je těžko uvěřitelný. Ale on ví, že musí jít do OCP a do té základny a něco udělat. A zpomalit titulky. A pokud má pravdu, cyborgové, to nemá smysl odmáčknout. Dají číst půl věty. Nejdřív tam dají ahoj, já jsem já. A to tam je půl hodiny. A potom je tam A4, to zmizí dřív, než se to objeví. Ne, takže co máme tady? Tady si to můžu v klidu přečíst. Tak. Ulice Detroitu byla úspěšně dokončena. To byla ta mise předtím. Příchozí zpráva. Renegade, jednotka reportována. Renegade je celé to nějaké hnutí odporu, ne? V downtownu ve starém Detroitu. Jdi tam a dávej bacha. No, to jsem si číst nemusel, takhle kdy. Něco důležitého mi mají říct, třeba jako... To se mi líbilo třeba u Canon Fodru na Amize. Ten popis misí. Zabít všechny. To je úplně perfektní. A ne žádný obecní kidy, který jsou úplně o ničem. A tváří se jako, že jsou strašně důležitý. Není to za samý. Vypadá to podobně teda. Ne, to je nebezpečný slup. To radši přeskočím. Musím jít ještě vejš. Vejš už to nejde. Tady se můžu odnosit, když jsem měl plno. Tady musím nahoru. Dál mě to nepustí. Bedínka nic mi nedala. A zase lezeníčko. Já jsem myslel, že tohle je zeď. No je to zeď, akorát že průstřelná. Průstřelná zeď. Jo, tamhle to je nějaká světlejší, ale to je jenom proto, že na to asi svítí světlo. Hele, co to má být? Ne, tam byla bedna. A hele, tady je něco. To je škoda, že to nemůžu sejmout. Já musím k tomu takhle blbě, jo. To ne. Když jsem tady tak krásně na to vyzrál. Kuře je tady. Jau. Jseš tuhý. Hola. Hehehe, jsem si vzal jeho zbraň. No počká to, co teď? Aha. Complete. Příchozí zpráva. Neidentifikovatelný nebo neidentifikovaný kybernetická aktivita detekována v Delta City Construction Site. To bude nějaké staveniště. Vyšetřete to tam. Já to tam vyšetřím, že na to nezapomenou. Tak, tuhle už jsem vyšetřil. Teď takhle vyšetřím všechny ostatní. Díra. Já, kovadlina, to nebyla, to byla traverza. Kovadlina by byla ještě dobrá. Ale kdo by tahal kovadlinu někam nahoru na staveniště, že jo? V dnešní době. Tak. Takže to tady pokropím, kdyby někdo chtěl překvapit. Tady je žebřík. Já se zkusím podívat sem. Ženský na traverzách, jau, zase mi to padá na hlavu. Vůbec není bezpečný prostředí pracoviště tohleto. Bedínka, tam něco bude. Ale tohle chci taky. Vyboukne všechno, tak.
Něco tady je, ale já to asi nechci, ne? Mám důležitější věc z toho bose, to bude asi lepší, to si nechám. Ježíš, ona mi taková... Jaká kovadlina, furt tady žádný kovadliny nejsou, už bych to měl pochopit. Ta traverza mi bude padat furt na hlavu, oni tam dávají furt novou a furt ji nemají přidělanou. A co je tamhle to? Nějaký granát? Nevím, vzal jsem si to. Co je tohleto zase? Nějaký divný. A já jsem tomu dobře nevěřil, ježíš, on mi spadne dvakrát na hlavu jeden cud, nebo co to je. Ježkovy zraky. Bezpečnost práce jim tady asi nic neříká. To radši rozstřílit, no to nejde rozstřílit, no to je rozšlápnout. Co je zase tohle? Čekám, tak takhle začít střílet a potom. Tak, no, taková operace. Já se musím, můžu chytit? Můžu. Tak, než se rozmyslela, tak bylo po ní. Aha, žebřík, já jsem chtěl skákat po traverzách. Mi nebylo dovoleno a ježíš, tady mi to opálí plešku. Traverza padala. Já jsem byl tak hbitej. Teď musím spadnout dolů. Aha, tam je. No, oni už tam nasadili nový pavouky elektrický. Ježíš Maria. Okamžitě až odsaď odejdu, tak okamžitě podávám stížnost na bezpečnost práce na tomhle pracovišti. Furt jsou tady nebezpeční traverzy. Jsem už chtěl věřit tomu, že nejde zabít. Mám modrý obrys kolem sebe. Pořád nevím, co to znamená. Možná, že jsem nesmrtelný chvíli. Já se tady trošku pokropím. Ženskou tam nechám. A sakra. Ale neubralo mi to. To je dobrý. Aha, tady logický hádanky jsou tady. Počkej, když skočíme rovně, když skočíme v duchu a hejbnu se, no tak to skočím asi tak o milimetr dál, takže to musím s rozběhem. Jo. Ještě když skočím takhle málo a hodně, jo, tak to je taky rozdíl. Teď jsem skočil hodně, asi žebřík. Tak na začátku to vypadalo jako taková střílečka rychlá a teď to vypadá, že to bude jako hodně prolízačka. Jedeme, vejtahu. Tady bude zase traverza, že jo? Tady to na to vypadá. Kdyby tak vysoko už neměli. Ne, tady bude něco horšího, jezdící dělo. Ale jenom jednou mě kleplo. Tady najdu nějaký dobroty. Třeba nic. To je taky dobrý. Plnou životnost. Aha, ono se tudy nemá jít. Plnou životnost a hodí mi sem dělo znova, no, který mi zase ubere. Počkat. Takže já jsem měl jít ještě vejš. Teď to jinam nevede. Aha. Takhle rozvětvený. Tady bude zase ten sud, že jo? Není. Čekaj, když si tohleto rozbiju pod nohama, jak sem potom vylezu? To by mě teda docela zajímalo. Radši to nebudu zkoušet. Možná bych musel utíct zase pryč a pak se vrátit, aby to tam bylo znovu objevený. Au, třeba takhle. Jak jsem to... Au. Jo, takhle to tam bude znovu objevený. Takže záhada vyřešena. No teďka jak to tady udělat? No to má asi nějakou synchronizaci. Nejdřív tamto, potom tohle. Ale to je furt stejný. Tamto a tohle.
Kdybych šel, skočil a potom se skrčil hned, jak skočím. To nejde, ježiši. Ano, moje... Jasně, ještě mě vemte traverzou po hlavě. Moje oblíbená věc, skočit ze zhoráž úplně na začátek hry nejlíp. Ještě k tomu nevím, kde jsem. Tak ještě dobrovolně spadnu níž. Další traverza. Ježíš, ona mi spadla na hlavu i v nižším patře. Ale teď já nevím, jestli já mám jít doleva nebo doprava. Tam byl, myslím, výtah vpravo. No, co mi to nezdále. Spíš bych měl jít asi doleva. Ne, je to dobrý, tady je ten dvojí výtah. No a jak to tam přeskáču? Tady všechny nepřátelé jsem vykosil úplně v plítku. A teďka se tady zabiju tady ty plameny, které nejdou zabít. Oni nejdou zabít. Co když jdou? Já jsem to neskusil. Ukaž se, trubko. Bohužel nejdou, no. Už jsem myslel, že vím řešení a prd. Nemůžu se plazit. Nemůžu. Počkat, co dělá tenhle druhý tle. Jedno tlačítko nedělá nic. Počkat, tak já musím projít po tomhle. On se to třeba nerozbije. Se to rozbije až po chvíli, ale když skočím, tak se to rozbije hned. Co to je za systém? Aha. Ale když skočím, tak se rozpadne. Ale když jsem tam moc dlouho, tak se taky rozbije. Já si pustím bednu na hlavu. No tak teďka to uvidíme. To jsem dělal naschvál, aby jsme viděli, jak se to tady obnovuje. Jo? Kdybyste náhodou nevěděli, jak se dostat v této hře dál, tak abyste našli tenhle jediný návod na internetu. Tak. Takže mi to stálo poslední život. Se mi to tady neobjevilo teď. No, tak to je po mně, no. To už mě měli radši takhle zabít, protože to nemělo cenu. On se ještě skrčí. Všechno tady pokosím, tady budou ty traverzy mi padat na hlavu. A ono mi spadnou na hlavu, i když to přeskočím a běžím furt dál. Musím prostě zpátky vrátit. Zase nevím, kde tady všude byli. Co to je? Nebo jestli tam úplně nejlíp tohleto. Teď se tady propadnu, že jo, když... Počkat, ještě jednu věc musím zjistit. Když doskočím na to prkno, tak se propadnu. Bohužel jo. Bohužel je to strašně reálná hra. Takže zatím mě to moc nenapadá, co s tím... Sakra! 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 No, v klidu. Zastavit. Tak a střílet teďka. Tak to, proto to je asi udělaný, že když stojím, on je to naschvál, abych se nehejbal jau. Jau. Moje hlava. Tak jsem bezpečí. Tak spadnu. Tohle je tady k čemu. Au. Ty děla tam asi nenechám. Tohle rozhodně ne. Tak. Takže jsem zase blikavej. Mám tři čárky. Takže když mě trefí, tak mi to nic nedělá. Jo? Takže teď jsem nesmrtelný. Já nevím, k čemu mi to tady je. A už jsem smrtelný, jo, to je jenom takovou chvilku. Bych to potřeba spíš tam. Tak bych mohl skočit dolů. No já můžu skákat nahoru, ale dolů to nějak nešlo.
Musím dát bacha, abych si to nerozbil. Tady bude traverza. Ne. Nespadne mi teď na hlavu, doufám. Máte jediný štěstí. Poprvé v životě jsem s tím počítal, nic tam nebylo. No, takže tady to bude ten dvojvýtah. Předpokládám, že se tam respawnula ta životnost, takže já si ji vemu. Traverza? Ne, tady nebyla traverza na hlavu, že jo. Tady jsem říkal, že tady už to mají vyřešený, ne, tady je tohleto. Plná životnost, tak. Tady bude znovu, ale to už tady nechám. No, a teďka tady nevím teda, co s tímhle. A to žádnou taktiku zatím nemám. Ne! Jsem myslel, že jsem někde jinde. Ne, na hlavu si to nepustím. Aha, co s tímhle, co s tímhle? To na čas, můžu tady přemýšlet? Můžu. Půjdu, přesto nebudu skákat. Půjdu. A zastavím pod tím. Nic jiného mě nenapadá. To je nějaký jednoduchý. Nemá to nějakou jinou synchronizáu. Zaci teď. Než předtím. Se tyhle ty válco sudy. Ne. Ne, oheň. Sakra, tady to začíná být nějaký komplikovaný. A proč nic? Musím jít a pak střílet teprve. Já se podívám dolů. Ty na mě nemůžeš, dobrý. A nic není. To je jenom taková díra, abych tam spadl a šel půl hodiny nahoru. Chápu. Třeba tady, když se mi nepodaří vyskočit, tak. A tady je jenom životnost. Já jsem se vůbec neměl jít. Chyť se. A já musím sem. Aha, tady budu ručkovat. Čím dál, tím lepší. Ne, nepůjdu tam na jeden zátah, i když bych to stihl. Jak tak koukám. Ale to bylo docela v pohodě. Tohle můžu rozbít. Takový světýlko tady, sice ho nevidím ani. Zapálil jsem to. Bylo hezký. Takových dělnic tady, to se jen tak nevidí. Už dlouho mi nespadla na hlavu traverza, jsem z toho celý nesvůj. Asi bych to měl napravit. To bych musel dát ale ještě nahoru, tak, abych se chytil. To nemohla vykrejt, když jí střílim do nohy. Pif, tak. Ježiš, tamhle se mám chytit. Nevím proč, ještě se podívám dolů, kam bych zahučel. Nikam. Kdybych nespadl ty díry. Co je tohleto za zapeklitý trubiště? Ježišmarja. Můžu tady skákat? Můžu, aha. Zajímavý. Jsem se ani nechyt. Ještě se podívám sem. Nic. Řáky nic. Tady bude boss. To vidím. A nevím jaký. Aha, tak nebude no. Je, člověk se tady nemůže ani podrbat na nose. Radši jdu dolů. Já se jen tak podívám, tamhle vidím výtah nahoru. Teď se můžu chytit. To po mně chcete, abych... Oni to chtějí po mně, abych šel nahoru proti vojni. Skočím nahoru a pak hned čikmo. Ježiš, mi se to povedlo.
Uf. Doufám, že jdu dobře teda. Připadá mi, že by tady byla jiná cesta. Takovýho spáleného plynu zbytečně. Ah, jsem u tohohle výtahu. Tak a teď jdu k bossovi určitě. Jsem na to zvědavej. Tam dojedu. Ještě někam vejš. Terminátor. Ah, už je tady. Jsem na ně úplně zapomněl. A je blbej, střílí do zdi. Tak jsem se mohl chytit. Co bych ho takhle sejmu šiknu? Hihihi, blbec. Sej. Ježišmar. Co tu dělá? Já chci šikmo střílet dolů. Doufám, že ho to zabijí. Ještě žije. To bude asi boss, opravdu. Já tam nejdu. A podle mě mám zabíjet tamhle ze zhora, to by bylo rychlejší. Hele, chcípnu. Hehehe, jsem na něj vyzrál. Aha, už tam nemusím. Tak to bylo dobrý. Celkově dobrý level. Všechny OCP systémy jsou zase pod kontrolou neidentifikovaného kybernetického vetřelce. Aha. A myslím, že jsou jako pod kontrolou naší. A nebo to jsem já, ten neidentifikovaný kybernetický vetřelec. Veškerá bezpečnost byla přesměrována, aby něco udělala s Robocopem. Apprehend. To nevím, co znamená. Pokračuj obezřetně. Takovýhle boss se mi líbil, když jsem k němu nemusel naběhnout. Tak skočím sem, naběhnu sem. Ty nepřátelé nejsou úplně blbí. Tak. Ale chytrý taky ne. Odkryj se. Co tady potřebuji podívat do televize? Nic to nedělá. No, granáty, jo. Já když střílím, tak on se neodkryje. Já jsem se chtěl ale podívat, proč jsem sem les? Už tady nic není. Já se chtěl podívat dolů a teď koukám, že tam musím. A nemůžu tady spadnout? Můžu. Co to je? Jaká krysí bomba? Tak tam zpátky už nepůjdu. No, teď bude nekonečno, že jo? Ale jde to zničit, tak je to dobrý. Tady můžu nahoru. Já nevím, jestli tam chci. Ježišmarjá, rotačák! A jaký velký. A já tam musím. Co já tady? Takhle ho sejmu. Ně, dobrý. Tohle budu se asi přeskočit. Jak daleko můžu skákat vysoko? Nepraštím se do hlavy, jak je to dobrý. Doufám, že tady nevyjede další. Člověk. Tam bude čumět. Tak, a chcípne. Když ho trefu do hlavy, tohle je ale nespravedlnost. Odkryj se, já tady nejsem. No, hodí mi granát na hlavu. Jau. Ne, to jsem nechtěl, to jsem nechtěl, to jsem nechtěl. Vím, co se stalo s tím dělem. Něco modrýho. Ale nesmrtelný nejsem, sebral jsem něco modrýho. Hele, tamhle život. A plná životnost. Ne, nedostřelte na mě. Jak se tam dostanu? Tady bokem se tam nedostanu.
Ježiš, on se tady objevil a znova dělal. Ale to je v pohodě. A já bych se chtěl dostat tamhle nahoru. Tenhle mě tady se bude zabíjet něčím. Tak odkryj se. Tak on se neodkryje. On mě tady zabije. Jenom tím, že se ho dotknu. Já chci ten život. Zkusím to spodem vzít tentokrát. Počkat, tebe zabiju, když se tady takhle promináduješ. Kdy oni se odkryjvají? Jen tak někdy? Nebo asi někdy. Tak se jim to chce. Au. Tohle nebyl život. No prčíc. Já jsem ho zabít. Ten bude házet granáty na hlavu taky, protože on je blbej, on se tam netrefí. Když jsou zase zavřený dveře. Tudy se tam asi mám dostat, ale aby se otevřely ty dveře, tak musím něco udělat. Ještě vidět co. Já musím takhle k němu, zabít ho. Odkryje se sám, aniž bych něco dělal, nebo ne? Samozřejmě ne. Nevím, na čem to závisí. Tak. Co tady ty televize s těma nic? Proč nic? Ale já jsem to zničil. Jsem zničil tady něco a teďka tam můžu. Teďka tam bouchly ty dveře. Proto je tady ta díra. Šikmo. Tady to nejde zničit. Ježíš Maria, tady je to furt zavřený. A je tady žebřík. Aha. Teď jsem tady tudy se musel normálně. No ale tam se potřebuju dostat. Tak musím zničit něco dalšího. Já nevím, co to bylo tam. To ani nevím, že jsem minule zničil totiž. Nějaký čudlík. To je nějaký čudlík někde. Co po něm zbylo? Já si to vemu. Tohle ten kulomet. To nevím, jestli bylo úplně chytrý. Ani čudlík tady nikde nevidím. Ale mohlo by ho to zabít takhle do hlavy, no, jenže toho taky nezabije, že jo. Prostě nespravedlnost, ještě to zabíjí mě. Tak. Proč někde něco rozbít? Možná to bude až tady někde. A je, pavouk. Jsem chtěl říct, doufám, že neleze po schodech. A vlez jsem rovnou k němu. No ne, neleze, no. Jsem to musel ulehčit. Doufám, že ho trefím. Když odevře víko, tak ho trefuju do toho víka. A i normálně. Ježíš, zase tenhle ten tak chcípnul. Dobrý. No, tak tady už se nevrátím. Mám málo životnosti, takže se vrátím, protože půjdu znova, no.
zkusím zabít takhle na dálku, jestli to tam trefuju. Asi to chcíplo, ale bude tam ještě nějaký. Něco slyším. Tady bude. Mně přijde, že tam ta zbraň byla lepší, ta obyčejná. Ale tahle zase instantní, že vystřelím a hned je tam, tam musí letět ta pistole. Prčíc. Takže tady přes ty dveře můžu jít. Panáky jako celý dveře, ale on se tam hned respawnul. No, tohle jsou dveře, tam to nejsou dveře. Tohle jsou odvírací dveře, že když něco rozbiju, tak se otevřou. Tady mám moje ručkování. Radši se bojím dopředu. A bojím se dobře. Tak, dobrý. Vypadá jako výtah, ale... Ale já jsem se chtěl ještě podívat, ten dávný za zvědavost, no. Že bych něco někde rozbil, tak tady odsaď se asi nedostanu. To vypadá nějaký komplikovaný, protože já hlavně nevím, jak na ty červený. Zkouším zády se k němu otočit. Možná, jo. A tohle taky vlastně nelítají ty střely, tohle taky okamžitý, tak co? Já už jsem to rozbil, sakra, jsem se na to nestihl podívat. To bylo předtím, jsou nějaký rakety, které lítaly pomalu. Co je tady něco? Tady je hlava. Mám dva životy. No to je nesmrtelnost, aha. Proč tady bych měl mít nesmrtelnost? Já to dám všechno správně, začnu střílet, dám šikmo. A ono to prostě šikmo nestřílí. On se to klekne a pak už je to v háji. Nevím, jak se tam dostat. Prostě nevím. Tak vyléz. Sakra. Chtěl podívat ještě tam na druhou stranu, a to je asi nesmysl. Ať jsem tam byl, že jo. No jo, asi když se otočím zády, tak on se odkryje. No, teď už mám zase tohleto, nevím teda, jestli jsem úplně chtěl. Jak se mám tady otočit zády, to teda nevím. To nemůžu nechat. A mě začne házet gránáty. No, dva mi hodil na hlavu. A co teď? Takže ty se neodkrýváš, když chodím zády k tobě. Tak jakou on v tomhle má logiku, to nevím. Možná nesmím střílet. Aha. Musím mít zády od něj a nesmím střílet. Zajímavé věci. On si to myslím, teda ještě tomu úplně nevěřím. No tady odsaď, že bych krz tu díru měl něco rozstřelit. Něco tam bouchlo, ne?
To byl asi tady ten výbušek. Tady je prasklina. Vytahuju tam ruku, mohl bych to došáhnout. Ne. Zkrátka ne, tady budou pavouci. Doufám, že to takhle zabijím. Asi ne. Samozřejmě, že ne. To bych řekl, že taky ne. Asi zabiju takhle. No, mi to spadne na hlavu, tak to nebylo chytrý. Ale my jsme nakonec blbí, jenom se to musí umět. Takže jsem tady. Ne, já jsem chtěl dolů už. Jsem se jenom trošku leknul. Já nevím, jestli tato zbraně teda lepší. Asi bude účinnější, ale jak by mi ji nedávali. Moc mi to nepřijde. Kadence to asi u té pistole vyvažuje. Jsem blíž. Zničí ti. Tak, tady mě to vykuchalo někde. Tam nechci, nebo chci tam. Šel jsem tam, nebo jsem šel dolů, kam jsem šel. Tady to vypadá nebezpečně, já půjdu radši nejdřív dolů. Tady mě to vykuchalo. Jo, tady mě to vykuchalo, že jo? Tady jsem ručkoval. Tady mě to vykuchá taky. Zatím mě tady nic nekuchá, jenom mě to vraždí. Prčic, ono mě to dovraždí. Kam to jdu? Tohle zničím, tam mi to odevře dveře. Ano. Jestli tam nebude životnost a 10 životů, tak to bude blbý. Tady dole byly dveře napravo. Tíž. Nebo to bylo tady? To bylo tady. Ne, tak to bylo dole. Jo, tady to bylo. Do prčic, oni mě ještě stihnou zabít, ne? Myslím, že tady bude bonus. Tak teď nevím, jestli se má jít sem nebo tam, já mám poslední čárku. Tak asi se sem musí jít, protože předtím jsem to taky musel odevřít a musel jsem tam jít. Takže to nebude bonus. A bonus bude teda tady a tady mě vykuchá ale ten rotačák. A třeba když neslezu, tak mě nevykuchá. Tam by mě určitě vykuchali, takže já to zkusím tady. Ježíš, tady mě vykuchá tohleto! A teď jsem šel zase dost daleko. Tak já nevím. Tamhle byl určitě. A teď zkusím takhle sjet. A tady to nikam nevede, tohle je zavřený. A jo, takže to stejně musím někam. Musíme zjistit, jestli mě to kuchá ten rotačák, když tady visím.
On asi nevyleze, když jsem nahoře. Aha. Teď mě to tam pustí. Bych musel jít k němu, aby vylez. Ale to vypadá, že už je životnost. Zbraň. Já žiju. Uf, tak tohle byl bonus, dobře. Jsem myslel, že ten bonus byl právě jinde. Na té pravé straně. No a teďka musím teprve sem. Tak musím skočit. A tady je výtah. Nic jo. Nejde to ještě nahoru? Nejde. Podíváme, co tady teda bude. Nic tady nevidím. Nic tady není. Dobrý. Jo. Mám plnou životnost, to se nemusím teďka tolik bát zase. To už vypadá jako konec. Už to několikrát vypadalo jako konec. Respektive jednou. To bude boss. A tam ještě nějaký velký level, já chci pryč. Já jsem to tušil, já jsem to tušil. Nebudu ho zabíjet. To radši tudy, tady je podezřele nic. Podezřele dlouho nic, až mě to zabije. Přeskočíme. Ano, tyhle ty nemám rád. Ale raketama je zabiju raz, dva. Plná životnost to nevím, jestli jsem si úplně musel brát. Jsem se mohl možná vrátit. Protože teďka mě pozabíjejí úplně stejně. Kdyby si to nevzal. Na ten rotačák někde, já radši vylezu. Jestli tam nebo tam. Zkusím jít pryč. Tady bude boss. Jak to leze ještě po zemi kousek. Já to můžu sestřelovat. Já nevím, co tam ani je. Si to trefuju. Vypadá, že jo? Že to možná. Že by to byl boss. To bude boss? Už vím, co to je. Terminátor, který tam visí za ruku. Já ho takhle ustřílim. Určitě se to tak dělat nemá, ale já mám jenom dva životy a zakázali jste mi vzít si tam ten život. Takže ho musím dokuchat takhle. A nemusím, možná by stačilo se tamhle chytit a jenom střílet doleva. Možná úplně stačilo. A doufám teda, že ho to trefuje. On ten minulej byl docela tvrdý. On se mi tomu moc věřit nechce teda. Do boje. Ale už je lepší. To už ho trefuje, to vím. Tohle už trefuje mě, to vím taky. Okay, nesmrtelný, ne, už teda. Nemám ho schodit do nějaký díry nebo někam? Nebo někam dojít? Ne, nezabije mě, prosím tě, nezabije mě. Tady je díra. Já ho mám schodit do téhle díry určitě, já jsem teďka na špatné straně do prčic. No, co teď mám jako dělat? Upadni. Počkej, až upadneš, tak já tě přeběhnu. Tak a teďka na druhou stranu. Tak. Takhle furt padej a odjeď tam. Buď hodnej, Terminátor.
Jahahaha. Další narušitel detekován. Narušitel je, nebo vetřelec je stejný jako ten první. Zbraně jsou zbytečný, nebo k ničemu. Najdi jiný způsob, jak ho zničit. A to jsem právě teď udělal, ne? Jsem našel jiný způsob, jak jsem ho zničil. A byl to ten samý nepřítel. Jako minule. Tak, když jsem se něco vzal, zase nevím k čemu. A ani nevím, kam mám jít. Se divně průstřelná zeď. A zase tyhle ty samý nepřátelé. Ale tuhle zbraň jsem asi nechtěl, ty rakety se mi líbily víc. Pravda sice, že lítají pomalejš, ale celkově se mi líbily. Tady bude rotačák, to je naprosto jasný. Tak. Ještě se podívám. A tam je červeňák. Co se jmu? Já myslím, že půjdu za červeňákem. A, teď jsem zničil ovládací panel. Takže se někde odevřely dveře. Červeňák. Cípnul, tady se odevřely dveře. Ježišmarja. Termouš. A zase ho mám zabít stejně. Někam jede. Doufám, že do díry. Nevypadá to. Já někam musím jít. Sakra. Co to je? Ne, otevřít dveře. A musím k němu. A nevím, kde je. Pryč. Bude ke mně, jo? Ne, on jde za mnou. Znič ten panel, mám tuhle blbou zbraň, kterou to nejde zaměřit. No, už je to. Kde je nějaká, tady ho zničím. Ugrilovalo ho to. Už to jde samo, co to je za pavouka. Já nehraju. No. Napíchnul jsem se do OCP sítě. A zjistil jsem, že je něco špatně. A byla tam chytře nastražená past. Mi to ucvakne prst určitě. Robocopova mysl je přinucena něco ve Skynetu. V rukou Terminátorů se stal otrokem. Mě budou ovládat. Všechno, co může dívat se no, na jiskry jeho v mozku. My zkratovali mozek, nebo co? Abych to odmačkal, protože je to strašně dlouhý a strašně krátce to tam je napsaný. Továrna. Použil naklonovanou kůži na svůj obličej. Zbraň z budoucnosti. Vyrobená z technologií z budoucnosti.
Robocop se podíval na zdemolované město a musí zničit Skyneta. Jednou provždy. Uteč od Terminátorova outpost. Nějaký to sídne. Hnízdo, no, ale takový to kulometní hnízdo. Základný prostě. A zaměř se na Skynet, kde bydlí. Takhle je to krásně přeložený, tak bych to řekl. Takže teď už máme město nebo svět po atomové válce, ale to vypadá pěkně. Ale když tady budou všude tyhle ty nesmrtelní, tak co s nima budu dělat? Ještě jsou tady najednou všechny. A ani nepadají. Jsou normální, co tady mám dělat? Termipsy, nějaký modrej. Teď mám mít nějakou tu speciální zbraň, ne? Proč jim to nic nedělá? Tamhle je nějaká zbraň. Proč se? Pauza. Mám nějaký jiný ovládání ještě? No. Ono to dělá jiný zvuky, ale vůbec jim to nic nedělá. Tak já jsem se dostal takhle někam, tady jsem skončil, protože je nezabiju. Vůbec nevím, jako co proti tomuhle mám tady dělat. Jdou za mnou, zabijou mě šáhnutím. Něco tam bouchlo. Jak to, že tam něco bouchlo? Byl jsi ukončen. Heslo je TPST. Připojit. Co tohle to má znamenat? Tak tomuhle nerozumím teda. Jsem šel, ztratil jsem půlku životnosti teďka, úplně o ničem. Jsem šel, tady něco bouchlo, ale to se mi možná jenom zdálo. Tamhle je zbraň. Možná jsem si ji měl nějak vzít? Že bych se měl takhle vyhýbat jenom? To je blbost. Si zkusím vzít tu zbraň, ale nevím jak. A nebo nemám střílet, abych je jako nevyděsil. Abych na sebe neupozornil. Asi taky blbost. Ale tady jsem chtěl skočit, no. Ještě tady dolů a doleva, tam bych stejně nedoskočil doprava, podle mě. No, oni po mně střílejí tam ze zdola, ale mě ani nevidějí. Ale co to tady, tajná chodba? Co to je? Nějaká plazma. A ani ta je nezabije. Jsem nesmrtelný teďka. No, už jsem smrtelný. Ale zabilo je to. A žiju. No ale tohle je nějaká tajná chodba, se nemůže počítat přece, jakože to má hráč udělat. No a navíc
Tady budu jeden střílet, než chcípnou. A jak mám zabít tady ty pod sebou? Tady mi něco uniká zase. A mě říkejte, že tohle to je normální. Pes chcípne hned. A jediný. No a já mám dvě čárky poslední. No, ten modrý ještě, ještě nesmrtelnější, už je po něm, aha. On se chytne, i když držím šipku dolů. Ten tam chrápal. Může terminátor někde chrápat. Bych mohl skočit doprava. Plná životnost. Uá, dobře, takže já skočím doprava. Tam samozřejmě nedoskočím, takže teď půjdu doleva. Jsem nikdy nebyl. Jsou samý psi, který mě sežerou. Jo, tady je stejná zbraň, kterou už mám. Takže tady jsem si asi normálně, legálně měl vzít a jsem se měl dostat, jak to nevím. Nebo jestli ho mám zabíjet týden s tou normální pistolí, když s tím toho zabijím den. Tam přišel už novej, nevím proč tady jsem vlastně, když to tady ani nepotřebuju. Nebo je nemám zabíjet a mám je jenom takhle odstraňovat. Budu střílet takhle šikmo dolů, to je dobrý proti psům a pak mě asi trefí do ksichtu normální Robocop. Nebo Terminátor. Já mám asi jenom takhle odhazovat, to je asi jenom nějaký bonus, že umřou. Po půl hodině. Teďka zase nevím kam. Zkusím jít sem, tady bude třeba nějaký bonus. Ne, tady bude bonus moje smrt. Střílí strašně blbě šikmo. No teď skáče ten granát ještě. Když už mám radost, že jsem se mu vyhnul, tak on ještě tam dribluje. Tam nejdu. Radši umřu tady. No, odhodím dolů. Třeba mám trefit do hlavy nebo něco. Teď jsem ho trefil do hlavy, chcípnul, ale to už byl načatý. No. Aha, to je zeď. Tady dole se tam chodí, nebo se tam nechodí? Tam zkusím jít, ať s tím mám poslední dvě čárky. No tady žebřík nahoru, tak já půjdu radši nahoru. Hele, průstřelná zeď. To je asi nějaká chyba tohle. Tam je zbraň, ale slabší, asi. Nebo nevím. Každopádně já tam stejně nenajdu cestu. No to tudy. Tamhle se mohu zkusit jít. Doprava, ne, nemůžu tady nic zkoušet. Tady jsem rád, že někam jdu vůbec. Na životnost. Uf. Hned mi zase nesebrali. Plná životnost. Paráda, takže já musím ale tam, kam jsem nechtěl. Se tady střílím do země. Takže vzal jsem si plnou životnost. Jo. Už mám zase ubraný 4. Musím přeskočit, to samozřejmě nejde. Au. Jak se tam teda dostanu? Tady horem? Aha, já myslel, že to je nějaká podlaha, ono je to zase...
Přelejzání. Já jsem venku. Tady bude nějaký vos, ne? Nebude. To je jen přechod. Co to je? Si to vemu a dá mi to nějakou blbou zbraň, já to vím. Aha, ono to není nic, ona to není zbraň ani. To je nějaká cihla jenom. Půjdu dál. Žebřík. Já chci odzeď pryč. Tam chytím a půjdu nahoru. Nejde to. Tam nejdu. Jdu sem radši, tady je bezpečnějc. No, hned mě zahryz pes. No, tady když se jdu po psovi, tak mě sejme tady ten normální terminátor. To je strašně neakční. On než se zastaví a schejbne se, tak to je půl hodiny. Životnost, plná životnost. Žiju. Ale tady to vede někam nahoru. Na další předěl. Ježišmarja. Tak. Konec. Já jsem někam došel. Obrovské zařízení, nějaký auto detekováno. Venku před základnou. Je to nebezpečí. Útok je nevyhnutelný. Takže po mně ještě půjde nějaký vozidlo. Nějaký vehikl. Ježišmarja. To je opravdu velký teda. Au. Počkej, tady na to můžu skočit, ne? Co to? Jo, ono to střílí z kol, jo. Hází to granáty. Zničil jsem tomu věžičku, tady to jsou naváděcí. Jsou nebezpeční. Strč to a ti to odpálím. Tohle chcíplo, tohle ještě nechcíplo. Dělej, vystrč to. Chcíplo to. Ale já jsem se na něco jsem si stoupnul. Tak. Tohle zničit nejde. A tady jsou podlážky. Aha. Můžu vyskákat někam. Asi takhle a takhle. Co tady? Jsem to už rozsekal ze spoda. Aha. Ne. To nejde zničit. Nebo když to jenom odevře. Jo, když to odevře držku. To už by nemělo být na takový problém. Životnost ještě nějakou mám. To jsem se vůbec nemusel líst. Životnost. Mňam. A už jsem myslel, že mi to přistane na hlavě. A naštěstí tam byla plošinka. Další životnost. Cíplo to. Životnost plná. Ježišmarja, zase. Co se tady zase děje? No, nějaký naváděčky? Má aktivní nějaký jiný dělá. Vidíš, prosím tě, nezabij mě, já jsem byl hodnej. Ha, jedno chcíplo. O, já ho sejmul. Ja. Tak tam byl opravdu velký. Na ty terminátory, co tam poslali dole, tak to byl dobrý boss. Co to je? Nějaká lítací mise, jo?
ke Skynetu. A infiltrace do hlavního komplexu. No, mám se bát Terminátorů. Já se jich bojím, no. Tak to jsem zvědavý. Doufám, že jsem to pochopil špatně a nebudu tady lítat. A sakra, ty hlad, takový simulátor. Co to je? A co teda, je to nějaký pomalý? Životnost, to si vemu. A můžu zrychlit, aha. Takhle to asi nepřežiju. Se mi budu vyhejbat. Třeba mě pak netrefí. Něco mě zabíjí. Čekat, zpomalíme, pokosíme. Sebereme životnosti. Tady jednu. Ale zmizela. Moc to nestíhá, ale ta podlaha se hezky animuje. To je pěkný. Akorát, že jedenáct nepřátel. Aha, takže já nemám nikam dolítnout, já mám jenom postřílet. Takže oni mě zabijí, i když... jsou někde, jo. Já tady nevidím nikde. Do mě jdou, stačí dvě rány ještě. Sedm nepřátel, no to nemůžu v životě přežít. No, mě vodně katně někdo sejmul. Teďka se znova, že jo, to nebudu pokračovat. No, 20. A přímo do ksichtu to jsem viděl. Je životnost, to bych si mohl vzít. Životnost. Nevím, jestli jsem si ji vzal. Budu doufat, že jo. A držím šipku zpátky, abych nejel moc rychle. No, protože 13 ještě. A sice zatáčím, ale ta podlaha tomu neodpovídá. To vypadá jako, že se jenom sunu do strany. Tak to nevím teda, jak se tomuhle mám vyhnout. Potřebuji mířit na ně, když střílím. A to oni pak míří na mě, no. Tak já poletím dopředu. To jsem žil díl, když jsem letěl dopředu. Tohle bylo... Ale já jsem to přežil, já nevím, jak to. 8 mi jich zbývalo. No tak to teďka od začátku poletím dopředu. Je to krásně plynulý, ale jak se začnou objevovat, tak už to tak plynulý není. Ještě mě netrefili. Aha, já asi rychlejš proletím, než ono mě to stihne trefit. Tohle možná bude ten trik, jak to udělat. Sejmu ho? Nesejmu. Ještě 18, co jsem ji zatím moc netrefil teda. Zkusím taktiku pořád zatáčet na jednu stranu. Au, tak to nebude dobrý, tak to nemá cenu zkoušet. Tam někdo je, na to nestihnu zatočit, ale sem bych stih. A oni aspoň do mě teďka vypadá to, že nestřílejí z boku, protože letím rychle dopředu. Tak nestihnou, vystřelejí z boku, ale já proletím. No, tento stih, protože mi to střelil do ksichtu. Já bych potřeboval, aby se někdo objevil přede mnou taky. Tak. No, ale aby do mě nestřílel. No, ještě 13. Ten modrý, tenhle bude střílet. Zabiju. A rychle dopředu, toho tam nechám. Ještě 9.
Jsem za polovinou a životnost mám před polovinou. To by mě asi sejme. To těch tam bylo, musím letět dál. Nemůžu se zastavovat. Hlavně přeletět, aby mi nešili dozad. Tak, teďka někoho před sebou, tak. Se mi to líbí. Uhnout. Bude horší, až já přibrzdím. Ale tohle bych chtěl pokosit. Tak. A dopředu. Ještě 6, to půjde. Tady ten přibrzdíme, protože bude střílet. To neschytal. Ten to schytal. A já taky. Ještě 5. Jak se to zaseklo. O modrýho tam nechám. Je v blbým úhlu. Kdybych pořád nestřílel, tak by to bylo rychlejší, ale... Na životnosti 2. Dobrý, jsem hodně naživu. Už jenom 3, to už musím dát, i kdybych nechtěl. Jestli tam nebude nějaký boss, doufám. 2. To tam nechám. To je nějaký výdržnej. Jeden ještě. Tamhle. Radši mám u jinýho. Ty zajímavé, že střílení těchto kuliček tolik zpomaluje. A je to. Infiltrovat Skynet nějakou předsunutou základnu nebo co, abych získal přístup do Skynetu vnitřního komplexu skrz nějaký věžovitý dveře. Bacha, pokročilí terminátoři detekování. Já nezabiju ani ty amatérský. Mi daj pistolku. Aha, okýnka. Okýnka na granáty. Dobrý. A já to můžu zničit. Hehehe. Jseš pokročilý terminátor? Tak předtím to byl boss, který nešel zničit a teď jsou to tady normální nepřátelé, mi to přijde. A co s ním mám dělat, to teda mi ještě nikdo neřekl. Ježišmarja. No, zbytečně se bojím. To jsem nechtěl, já jsem chtěl skočit nahoru. Jau. Jdu pryč. Tady nebudu. Otevři. Tak asi budu muset tamhle skákat. Dělo, který mě neumí zaměřit, takový mám rád. Terminátor, ten už je horší. Asi půjdu na jeho úroveň. Nepůjdu, tam už není žebřík. Tak nepůjdu nikam. Co řekne na tohleto pošimrání ze spoda? No, když on půjde ke mně. Chřípnul, ale tak já ho přece můžu sejmout. No, tohle jsem si chtěl vzít. Ježiši Maria, zase mezi tyhle, no tak to se mi vyplatilo teda. Bude se všechno znova, ne? Dělo tady není. To tušil, že tam něco bude. Tak kam střílíš? To bude horší. Dobře. Luž. Co takhle? Křípne? No, asi netrefuju, že ne. Tady se mám chytit. Byla jediná možnost. Co to dělá? Jak to, že to nechcíplo? Jak
To, že mě to nezabilo. Uf. Nevím, co se stalo. Když mě to zabije. Nezabije. Asi musím být na stejný tyči vyset. Teďka to zničím odsaď. No, mám poslední čárku. To udělá. No, nemám žádný pořádný střely. Co s tímhle mám dělat? Je po mně něco pifání, nevidím co. Kdybych si slez dolů, abych to viděl. Nahoře je zase nějaký dělo. A propadnout se plošinkou nejde, sakra, tam by mohl být život. A nebo taky smrt. Proč by tam byly tyhle dvě plošinky nad sebou? Nepůjdu tam, já radši umřu tady. Tamhle je zbraň. Připlo to, ale tady je další. Moc dobře o něm vím. On se pomalu otáčí, takže můžu klidně úplně k němu. Tak, teďka bych potřeboval to obskočit a spadnout dolů. Teda jako na tu zbraň jenom. Teďka když jako tady spadnu, počkej, to asi to vyzkouším na něčí to. No, to asi nepůjde. Nevím, jestli mám spadnout a jít doleva. Nebo skočit, asi spadnu a půjdu doleva. To nešlo. Tak to teda nevím, jak se tam dostat. Připojit se. No tyhle okýnka nejsou nebezpečný. Ale to je horší. Ano, tamhle bych spadnul na začátek, kdybych šel tam dolů. Asi. Tak to je dobře, že jsem tam nespadl. Ale spadl jsem sem, to taky nebylo dobrý. Co je? Všechno mě tady zabíjí. Ale nevadí, mám jenom míň než polovinu životnosti na začátku, takže to je v pohodě úplně. Zabiju, tohle taky schodím. Spadnu? Padá, že jo. Jsem si moc nepomohl, protože já zrovna musím sem. Už je někde v háji. Tam je životnost. Ona zmizí, že jo, než já se tam odhodlám. Nezmizela. Dobrý, no. Tak to se mi vyplatilo. Já tušil nějakou zradu, no. Takže mám jednu čárku. To jsem úplně nechtěl. Tak to bylo rychlý tentokrát. Tak jako nevím, jak se tohle to má hrát. Všichni jsou tady nesmrtelný. Jak to, že mě to zabilo, když jsem to sestřelil? No a mám půlku životnosti, jo, vlastně. Tohle mi řekněte, kdo tohle to vymýšlel. Asi přeskákat tudy teda. Dobře, tak tady ten začátek bych ještě pochopil. Jsem chodil spodem, což se nemělo.
tady to sejmu. Se chytím nahoře, tohle mi nic neudělá, mi říkáte. Ten dole bude střílet, ten mě se střelí. Dolů nepůjdu, tady je zabiju z bezpečné vzdálenosti, jenom aby tady neuprozovali. Nevím teda, proč na mě ne... ten jeden střílel, ten druhý ne, no to je jedno, hlavně žiju. Aha, mě se zabíjel, jsem si to nějak nevšiml. Co to tady po mně šije? Nevím, k tomu už se nedostanu. Tohle teda půjde proskočit, jo. Normálně. Potom po čem lezu, tohle jde proskočit. On umí chodit taky potom, po laně. Co to je dneska za terminátory? Takhle skočím, aha. No a teďka jak se dostanu na ten žebřík, zase takhle. Aha, zajímavý. Cítni. Tak už nevím, co mě zabilo. To vůbec není účinný. Co mi to dali? Na začátku jsem krásně kuchal všechny. Ježišmarja. Nevím. Nevím. A dobře, tak tady mě zabíjel asi ten výbuch z toho granátu. To občas u hry je, že mě nezabije jenom ten granát, ale i ten výbuch, když už je to dávno jenom čmoudík. Dobře, tenhle ten je jako tvrdý, tak jako ho tady mám takhle zabíjet půl hodiny. Dobře, to bych ještě taky chápal. Spadne dolů. Cípne. Tak, tady to mám přeskákat horem. Spadnu dolů. Povede se mi to, tak mě tady všichni zabijou. To bych taky chápal. Tak. Tam vylezu znova. Musím skočit trochu dřív. Musím začít střílet a potom teprve jít, jinak je to na prd. A sakra, zase blbě, tohle úplně trapně jsem udělal. Není třeba ztrácet životy. Tady toho zabít nemusím, takže tohle bych měl takhle jenom projít. Vec mě to nezajímá, tady vylezu nahoru. Tohle mě zajímá. Už mě to zabilo. Ale to byl asi terminátor dole. Tak, tady si tam přeskočím. Musím konečně nějakou zbraň, která trošku něco dělá. Spadnu na začátek, tak a můžu jít znova. No, kdybych tuhle tu zbraň aspoň měl úplně od začátku, tak ještě by se to možná dalo. Zničím všechno. Zabije, až mě zabije. Už jsem čekal, že mu skočím na hlavu. Mám poslední čárku. Nestačilo utíct. Tak tady jsem skončil. Ta je konečná pro mě. To nezabíjí. Nevím proč, jednou to trefí, pak 10x ne. Musím čekat, když už mám polovinu životnosti.
si přeručku, tyhle tady nechám. Vylezu nahoru. Tady trefí ze spoda. Zabít, sebrat zbraň. Musím skočit jenom doleva, protože když skočím šikmo, tak to nejde. Tohle musím zabít. Asi by bylo lepší takhle mimo jeho střely. Tak. Když se musím chytit, nevím jestli nahoře, dole nebo kde. Zkusím to tady spodem. Dobrý, no, tak mě tady bude zabíjet, nevím proč, jak a kudy. A spadnu zase na začátek. Geniální myšlenka. Když čekal, že touhletou speciální zbraní dám jednu ránu a jsou všichni mrtví. A jich dám 10 a nic. Tentokrát to vemu horem. Víš, už to nejde. Zase do mě stačí jedna rána. Asi horem a jít furt doprava. Protože i kdybych šel o kousek dál, tak bych to nedal. Protože tam střílejí moc nízko. Tak, tady musím půl hodiny čekat, než on vyleze nahoru, trefím ho, vyleze nahoru, trefím ho. A než konečně chcípne, abych mohl jít dál. Nebo bych to mohl vynechat a zkusit to rovnou. To by taky šlo. Tohle zabít nemusím, tak nevím, proč to zabijím. Musím zabít jenom tohleto. Tak, tohle tam můžu... Počkat, tohle tam... A neotočí se ono, že potom po mně střílí víc? A jak bude dělo? Sejmu v pohodě, nad tím je další dělo, to mám sejmout úplně stejně v pohodě. Tak, pak svému tu takzvaně lepší zbraň. Musím se takhle nějak chytit, tak. Tohle sejmout. A teďka jít úplně nahoru, podle mě. A furt dál a tam skočit. Nic mě nezajímá. Tady skočit k němu, tak, to jsem chtěl, ale... Trošku jinak. Někde jsem. Tam nějaká šikmá lajna. Neměl jsem, hele, životnost. Neměl jsem na ní skočit. Nevypadá to. Ale já tam asi skočím. Životnost. Tady asi nahoru. Kdybych tam šel pomalu, tak by to dopadlo hůř, to je to nejhorší na všem. A žiju. Jak je to možný? Co se to stalo? Uvidíme, jestli ještě náhodou někam nedojdu náhodou. Úplnou náhodou. Teď mi budou házet granáty na hlavu, že jo? Já se tam ještě vrátím, jestli jo. Teď musím úplně na kraji, aby on tam nalez. Já jsem došel nakonec.
To jsem si už teda opravdu nemyslel, že tohle dokončím. Takže vlejzám do Skynetu skrz hlavní věžové dveře. Obranné systémy jsou zapnutý. To jsem viděl. I to bylo na začátku tak hezky lehký. Co s tím tady udělali? To jsem schodil. Ho taky schodím. No, teď už tam musím já. Schodím. Schodím. Schodili mě. A tam už je zase žebřík. Schodím ho. Ne, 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 ne. Pomalý postup na začátku mi vyhovoval. Sakra, zase tady chybí žebřík. To mě dělo. Bych ještě mohl tady odsaď sejmout, ne? Nevím. Ne, asi ne. Teď chcípne, tak. Dostalo, co si zasloužilo. Ať se na mě nekoukej, Terminátore. Půjde ke mně? Půjde. Já ho tady dodělám. Bude to trvat týden, ale on se tam stejně objeví novej, ale tak aspoň jako pomstu. Cíplo to. Dobrý. Ano, objevil se tam novej, přesně jak jsem říkal. A aspoň šel schodit někam dolů. Tady je novej druhej. Tady jsou navádičky. Jo. Konečně něco. Třeba to k něčemu bude. Třeba teď to bude hrát. Ne, co to tady dělám? Budu muset aspoň mířit. Snad. Tak tohle se mi líbí, tahle zbraň. Já vím, že jsem ji měl u toho bose, ale tam to bylo poprvé a ani to tam... No, bylo to tam vlastně potřeba. Ne, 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 to se mi nelíbí. To už se mi ale vůbec nelíbí. A zase to neučiní šíleně naprosto. Jo, asi ani s tím neumlátím, co to je. Na každém centimetru, abych střílel, zkoušel, jestli to něco najde. Co se tady stalo? To je někde vylít od někáť. To je nějaký rychlý robot. Tamhle jsou zase ty. Ale nevyskočím. Jsem tudy. Projdu to. Aha, ona je to díra. Jsem si myslel, že je to jenom traverza před tím. Kam to letí? Asi za tou střelou. Navádějící na ty střely, že by. Opatrně. Mám 3 životnosti. Musí to být absolutně opatrný postup. To střílí nějak pomalejš najednou. Co se to děje? Ježiš, oni jsou tam znovu. A kam mi to lítá? Na něco jiného. Ono už to asi chcíplo nebo spadlo. Ne. Musím počkat, až ho to dodělá.
sem. Tak znova. Oni se tady zase znova objevují. Kdyby to šlo aspoň všechno vymlátit, tak by to bylo úplně jiný. Co zabiju, to by bylo zabitý. Tak dobře, pak, že půl hodiny zabijím Terminátora, by ještě dávalo smysl. Já tam nahoru nevyskočím, že jo? Jak já bych se tam dostal, no? Super, no. To je geniální. Opravdu zase ta speciální věc. Můžete spadnout až na začátek. To je opravdu velice zábavný. Teď tady potkám Terminátory, který tady už dávno nebyly. Ano, si tady nabaru 300 000 životů. Jestli je mám za skóre, což asi nemám, takže nenaberu. Já to budu muset přeručkovat na druhou stranu, no, ale tam mě nebude čekat nic živýho. Protože tady teď odskočit na druhou stranu to nejde. Musím se chytit toho horního žebříku a to je tak blbě ovladatelný, že by to nešlo. Musím opatrně teda. Ale tady můžu skočit maximálně taky dolů. Aha, tady budu na tom. Na žebříku. No, jsem zase o milimetr dál, hurá. A opravdu o milimetr. Oni tady nemohli udělat pár žebříčků, vejš, abych byl už nahoře. Já musím zase ručkovat zpátky. Tak vylez. Já vím, že tam seš. Jak to, že mě teďka zabíjí? A proč mě to hodilo dolů, když jsem se ani nehnul? No, takže zase 300 km zpátky nahoru, zabít všechny, co už jsem 10krát zabil. Už mi jsem dlouho nespawnul žádného Terminátora, což se divím. A za to tyhle elektrické roboty. 100krát dokola. Ty sem dávaj furt. Musím sem tady skočit na zeď. Popolí 2 metry. Ježíš termoň. Tím dlouho budu zabít. Nechceš skočit třeba dolů? Ale hlavně ne mě na hlavu. Kam skočil? Někam skočil. Dolů to ale nebylo. No a teď já musím zase doleva. Tady skočím, to jsem udělal, že jo? Já jsem skočil a oni mě hned zase schodili dolů. Se musím chytit dole, zkusím se chytit dole. A na tý druhý tý příčce. Nebo je zabít. A oni se tady objeví na pár sekund. To se tam objeví zase nový, jo? Nebo ty sami, už načatý. Tak třeba se tam objeví jednou a pak už se tam neobjeví. Takže znova. Znova zabít všech 1000 věcí, které tady jsou. Nechat se tak u toho hezky přizabít. Vždycky spadnou dolů, jak se mi dařilo. Tentokrát ne, si to ještě naučím. Proč do toho nemůžou stačit třeba jenom 3 rakety? Tak, tady se chytím, přeskočím sem. Po třetí nebo po čtvrtý. Terminátor, počkat, já ho tam nechám dojít. Nikam odešel. A na mě bude čekat. Tak, oni tady zablbnou, odjedou. Teďka ještě jednou zablbnou, odjedou a zase s plnou životností. Tak a teďka skočím. A už tady nebudou. Jenže já se potřeba chytit nahoře. Jo, ale půjde to. Zdá se, že to půjde touhle taktikou. Takže přijedou, zablbnou, odjedou.
Teď ještě jednou. Přijedou za blbnou Luridou. A teď se normálně chytím. Nahoru. Je to takhle. A jsem někde dál. Jsem někde dál. A jak se tam mám asi dostat? Plná životnost. No, by se mi líbilo, no, ale... Sakra, co to zase je? Tam je ten robot dole, jo. Už tam není. Jestli tam byl, tak už tam není. Kam ten Terminátor skákal sem nahoru, to teda taky nevím. Pane bože, chcípni, chcípni, chcípni. No, mi to zaměřuje ty za mnou. Ale zatím to nevadí. Ještě tak 10krát upadne a bude po něm, takže to bude dobrý. No nebože. Přestávám tomu věřit, že ho jde zabít tady toho. Ale všechny šli? No nevím, jestli všechny. Se mi tomu opravdu nechci věřit, ale já mám poslední čárku. No konečně. Ježíš, další. A ještě jeden, no, tak to už asi nepřežiju. Dvě navádičky moc teda. Super, lítejte ještě kolem dokola, abych je neměl dopředu a mohli mě zabít, no, tak to bude ještě lepší. Tohle nepřežiju. Myslím, že ne. Jeden chcíp, ale... Doufám, že to přežiju, ale myslím si, že ne. I když už je tam jenom ten jeden. Plná životnost. Aleluja. Zázrak. Jsem dál. Žiju. Chtěl jsem říct, že letí mrtvola, ale bohužel... To mrtvola není. Co teď? Si tady musím pověsit, nic jiného nejde. Cíplo to, no jenže si tady teďka vyjedou. Ale tam to někam zatáčí. Touhle kadenci ne. Nic tady nevyjede. A teď musím skočit a chytit se. A povedlo se. Dolů se radši nejdu dívat. A nic nechci. Uf. Dobrý. Jo, tam jezdí taky robot. Tak. Nechám to lítat, nechám to tam lítat. Už to cíplo, přibyly mi body. Takže to tady bouchá. Musím se vyručkovat nahoru. Nejsou tam napravo schody? Zatím to zjišťovat nebudu, když to jde tudy. No, teďka už to tudy nejde. Dolů můžu spadnout. Kdyby tam byly schody, tak vylezu nahoru. Ale to by tady nebyla takováhle opičárna. Takže já musím asi sem, bych řekl. Robůtek. Za obrazem. Tak. Tohle to nechám. Mě zajímá tak nízko. Čuchám Terminátora, že tady bude ručkovat. Byl tam, ale už tam není. Nebo co? Co tady? Tady nemusím nahoru.
No, tam asi kdybych šel doleva a spadnul dolů, dostal bych plnou životnost. Jak jsem ji tam někde viděl, ale nebo to bylo už 300 kilometrů předtím. No, je tam necháme, jdu sem. Aby se mi to nevymstilo, jestli se mi tam budou vracet ty rakety. Co je zase tohle? To potřebuji zabít nahoře. To dělo. Ale tady je trochu bezpečno. To dělo asi chcíplo. Tak, no. Životnosti mám dost, tohle bych mohl sejmout. A tady byla nějaká střílící věž. Nevím, jestli mám teda ničit. Úplně se mi nechce, abych radši šel nahoru. A co bych možná zničil i tak? Já jsem to zničil. To je Terminátor. Já tam nic nevidím. Jenom vidím, že lehá. Tak radši si počkám, až dolehá. Já jsem to zničil, ani jsem neviděl, co tam bylo. To je škoda zase. No tak je tohleto zábava. Já nevím, já si furt myslím, že je zabijím nějak blbě. Tohle přece není normální. Že tam někdo naprogramuje, že musíš se 10krát nebo 15krát si lehnout. Není to nějaký závěrečný boss zase, který mám zabít nějak jinak? Už chci. Nechci. Jsem tam měl asi projít jenom, no. Jsem tam objevoval furt novej asi. Uf. Pokračuji v infiltraci hlouběji do Skynetu. Sentry Orb, nějaký hlídací kulatý věže určitě. Ten bych řekl, že jsou ty orbové. Tam budou. Velký lítací obraný jednotky detekovány. Lokace neznámá. Jo, to je ten orb. Aha, on lítá i skrz podlahu, to je taky zajímavý. Bere dvě čárky hned. Je to spíš vypadá vetřelecky než skajneťácky. Ale když je tady dost prostoru, tak ono to sejme rychle, ty navádičky. Co to je? Taky cirkulárky, nebo co to je? Tady lezou ze země. Měl bych tam skočit doleva. Možná tam něco bylo. O, moc skajně ťácky tohle teda nevypadá. By se měli nějak dorazit, když ležej, nebo něco? Není to divný. Ale mám přeskočit takový velký kyselňák. Oni to taky zkoušejí přeskočit. No, dobrý, no. Tak jen co jsem nezabil, tak jdou z druhé strany. Aha, já jsem ještě ani nezabil. Aha, ono jich je tady nekonečno, tak to je ještě lepší. Vepředu teda už nikdo není. Cirkulárky. Mám si dát bacha na cirkulárky, tohle se nedá. Není to nějak vidět? Tady jsem něco ustřelil. Protože mi to bouchá před čumákem. A protože z toho vylezou. Ale plná životnost tu chci. A mám ji. Jsem naživu. Tady je žebřík. Bych na něj rád vylez.
Že on se zvedá tak rychle, že by mě ještě klepnul, i kdyby se mi to povedlo. Radši to udělám takhle. Jo, a on byl z téhle strany, no, tak to jsem mohl udělat. Sakra, tady z toho zase vyleze. No, to nechám. Musím šaškovat. Cirkulárky nebudou. Tady vyleze. Hodím do kyseliny, jemu to nevadí. Měl by ho to sežrat. Ale ono ho to sežralo. He. Mě taky, no. A teďka tady budu zase týden čekat, až všichni vymlátíme si vůbec. Pak takhle skočím. Hele, sežralo ho to. Co to je? Nějaká koule? Ne. Co s tím? Když do toho střílím, tak to vynechává. Jsem měl zase někde něco rozbít, ne? Proč to vynechává? A rozbít to nejde. Co s tím? Hele! Aha, ono se to na chvíli vypne. Já jsem to zapínal a vypínal furt. Musím mezi ně. No, životnost na nule. Ještě 4 čárky teda, což je skoro nula. Hele. Ono to grilluje. Hihihi. Mám jít nahoru, nebo tady za to grillování se podívat? Životnost. Hele, tam je nějaká nová zbraň. Ale to vypadá jako ta stejná, co mám. Sakra. No, dobrý, už jsem se bál, že to nepůjde. Vlastně, tref mě. Tady z toho vylítne, takže já jdu nahoru. Tady z toho vylítne, takže já jdu nahoru. A co je tohle? Schodím ho dolů. Tam bych ho mohl hodit do té elektriky. Tam radši skočím, než se tady s ním otravovat týden. Tam dostrkám. Tak. Ugrilováno. No, kdyby tady ty grilovače byly všude a měl jsem s tím počítat a takhle je opravdu zabíjet, tak by to aspoň o ničem bylo. Vrtáci už tady dlouho nebyli. No a grilovač. A dva vzal. Ten si tam naběh sám. Další. Se tam budou grilovat. Pořád. No tak mě to nevadí. Ježiš. Jo, ono je to ještě naváděcí, aha. Ale potřeboval bych grilovač. Podle mě se jim má utíkat. Mám je schodit, přeskočit a utíct. Tady na to se můžu zavěsit? Můžu. Životnost. Super. Jo, a to je ta zbraň. No. Grilovač. Pojď, jsi nějaký divnej, ne? Nějaký jiný, se mi zdá. A tam asi musím poslat.
Tentokrát povinně. Já jsem tam poslal sebe. No, já jsem ho poslal do toho, do kyseliny. Nic, jo. Už dlouho nic, tady není, to je on. On chcípnul. Takhle mají chcípat. Takhle to má vypadat. A sakra. Dobrý. Ne, ty za mnou nechte na pokoji. A tady se vyskočí. A nějaká bedna. Pustím. Aha, z té bedny mám jenom skočit tamhle vedle. A už myslel, že to tady k něčemu extra je. On je to jenom hrbou. Tak, a teď já musím teda takhle. Ne. To je horší. To jako v letu to mám trefit. A jinak mě to hodí zpátky určitě. To si děláte srandu. A nebo tam byl jenom nějaký bonus. Ale ort už tady dlouho nebyl. Něco normálně zničitelného. Jak to jsem spát? Jo, trubka skončila. To zelený není trubka. A jde přeskočit, nebo já nevím. Já mám nula. Ale tohle ještě asi nebyl exit. To bylo nějak moc brzo. Kód skmd. Můžu se připojit. Připojíme. A nebo možná to vypadá. Tohle je... Vypadá to jako vchod. No a teďka mám pistolku. No tak... Co je zase tohle? Kde se to tady vzalo? To tady celou hru to tady nebylo. No, tak teďka už nemám šanci. S tím flusátkem, já jsem neměl šance ani s těma naváděčkama. A oni se mi dají flusátko. Co s tím asi mám dělat? Co jsou normální? Ještě, když si do toho takhle krásně nalezu. Zkusím skočit sem, nejde samozřejmě. A ještě tady tenhle ani neupadne po tomhle. On chcípne ještě rychlejší, jo, což je. Protože s tím padáním to dost trvá potom. To nejde, tohleto přece. Bych chtěl vidět, jak to někdo hraje teda. No, vlastně, jak vás mám asi zabíjet. Ono stačí odejít z obrazu a oni zmizejí, no. Taky dobrý. Tak také budu zabíjet z obrazu. A už tam není. No ale, zajímavý. V obrazu. No, jsem nestihl utíct. No. Míň než polovinu. Zkusím se na ně vykašlát. Prostě půjdu. No, tohle nebyl dobrý nápad. Životnost plná. Já nevím, proč mě to zabíjí, když se jich dotknu. To mi přece nic nedělá. Ale asi v tom bude nějaký takový fígl, že má člověk jenom běžet, vyhejbat se jim a utíkat jim, protože zabíjet je tady, to je nesmysl.
Tady nalízám na žebřík, když nechci. Skočím dolů, skočím dolů. Mohl jsem ho ugrilovat, ale to bych ho musel trefit, jo. No, a je po mně. Tamhle bylo lano, nebo trubka, na kterou jsem se měl pověsit a skočit z ní. Takže to je konečná, s těma naváděčkama to ještě jakž tak šlo, ale s lusátkem. Já vím, že ty naváděčky tam jsou dál, ale jak se tam mám dostat asi. Tady budou ty vrtáci, že jo. Tyhle orbové jsou ještě normální. Tady jsou ty vrtáci, ty vždycky někde byly. Tady. Tak chci se vyhnout vrtákům, tak mě sejmou orbové. No a jak se tomuhle mám vyhnout? Tomu se můžu ubránit jenom tak, že jsem skrčený. Touhle zbraní. A ani to ne. Pomalej postup tady určitě fungovat nebude. Tady se musí jít rychle. Nebo nevím, jak se tady má jít, nebo jak se to vůbec má hrát vlastně. A mám víc životnosti, když jdu takhle úplně trapně, než když jsem se snažil. To bude někde ta plná životnost, ne? Kterou mi tady hned celou seberou. Hele, kde jsem to vzal? To tady celou dobu bylo, nebo to vyskočilo z toho, jak tam vylít von. Každopádně to nejsou naváděčky, to je prdplatný tohleto. Jako lepší než pistolka, ale furt prdplatný. Tak čiknu hned. Dobře. Žiju. Zatím žiju. Se zvedne půl hodiny, je nesmrtelný a pak teprve upadne. No, mám zase nula skoro. Mám plná životnost. Tamhle jsou naváděčky, ale já se ještě dostanu zase zpátky do formy. Au. No, když už jsem ho vyvolal, tak ho zabiju. Dobře, takže tohle je silnější než ty naváděčky. To jenom třikrát upadne a je po něm. Naváděčky jsou sice slabší, ale aspoň nemusím řešit míření, logicky. Tak, ten zařval dolů. Doufám, že zmizel. Nezmizel, bohužel. Ještě bude ve mně. Aha, chcíp. Jsem říkal, že to trvá dlouho s těma naváděčkama. Cítím v kostech, že bych se ještě mohl dostat do toho exitu, jestli to byl exit. Au. To asi tak dobře nevypadá, tři čárky. Pojďte se ugrilovat, prosím vás. Ty blbci nejdou. Teď se ugriloval. No tak jo. Radši sem skočím.
Já nevím, jak ho mám trefit. Tak co, cirkulárky. Dávám bacha na cirkulárky, neskákej mi na hlavu. Tady ještě konec není, bohužel, no. Tam je ta, ty navádičky, ale všechno bouchne. Tak. Ale mi skočil na hlavu. Nevím, kde budou ty navádičky, jestli se k ním dostanu, a hlavně, aby tam byla nějaká životnost. Tady je tenhle ten raketák, nebo co to je. Ten bude i tady dál. Teď jsem ho vyšáhnul. Já už teď mě vyšáhnul vrták. A já mám absolutní poslední čárku. Tak tohle může udělat jenom naprostý pako. Ach jo. To je tak, když jde někdo úplně zbytečně opatrně. A když se ve hře znovu objevují zabitý nepřátelé. No, tak co? Tady mě hry zne pes. Tady budou ty koule, které mě tady budou zabíjet 10krát. No, stačí je dostat za obraz a je to. Tak teď už to asi dobře nevidím teda. No, to je poslední život. No, mám 4 čárky. A jsem na začátku. 3. Takže to se asi k té plné životnosti nedostanu, no, když tady budu skákat na vrtáky. Už mám 2 čárky. Tady vlítne nějaký pablok, který ho budu tady den zabíjet. Ano, trefí vždycky první kulka, tak co s tímhle mám dělat? No, ale ona je ta životnost hned tady. Tak jestli mě teďka nepopraví, což by teda neměl. Z něj vypadla jedna pro jistotu životnost, abych měl navíc tak. A tamhle je zbraň, ona vůbec není vidět. Kam jde? Vypadá jako, že má nějaký úmysl někam jít? No, tak ještě jeden vážný pokus tady je. Opatrný postup. Bacha na vrtáky. Kyseliny s tebou, dobrý. Skočím sem, skočím rovnou někomu na hlavu, ne, dobrý. Radši tam budu líst, to je přece jenom bezpečnější. Možná někdy, tady budou ty dva, že jo. Tak sem zase není dobrý líst, to už jsem zmrvil. A když vylezu nahoru, zmizej, že jo, jak známe. Jenom skočím, nikam nedávám. Tady jenom spadnu. Zabiju je. Tak, doplním životnost. Tam mám úplně plnou životnost. Bacha na vrtáky. Tamhle je taky plná životnost. Tentokrát nepotřebuju. Co se to děje? Tyhle nebudu oživovat. Tak, bacha na vrtáky. Můžu říct 1000krát a stejně to bude problém, to vím. Spadne dolů. Doufám, že tam nebude. Bude. Já skočím do něj jako vždycky. Tak se mohl ještě vrátit pro tu životnost, ale dopadlo by to ještě hůř. Tady budou vrtáky. Jo. Budou ještě další. Už
snad ne. Ne, tady bude jenom grilování. Se vesele grilujou. Tak. To mě nezajímá, tady skočím dolů. Tak. Furt mám ještě nadpoloviční životnost. My ty vrtáky byly aspoň nějak označeny. Kde to asi tak může být? Proč je tady ta roura? Protože si tady můžu vzít plnou životnost a rakety, no to je ono. Takže, teďka mám plnou životnost a rakety. Takže když nebudu dělat blbosti jako předtím, tak dolezu do těch dveří. Když jsem tam dolez jednou, tak tam dolezu znovu. Teďka už zase nemám praxi s těma raketama. Tak, tady je dlouhá. Dlouhá kyselina. Co s ním počítal, stejně mě sejmul, protože mi to zatáčí, nevím kam. Ale teď mě to zachránilo před vrtákem. Tam nemusím nic dělat, takže na to kašlu. Dejme normálně dál. Tohle z toho vylítne, takže ho tady den budu zabíjet. Ne, já ho schodím dolů. Tak. A nevím teda, jestli tam mám jít. Já jsem tam nešel, že jo. No, takže to není ani, že si budu vybírat, jestli tam půjdu nebo ne. A tam by mohl být třeba život nebo něco. I když mě nenapadá, co víc než život by tam vlastně mohlo být, no. A život to jdu zase od začátku. No, to je úplně nesmysl. Tak, rychle pryč. Nevadí mi, že mi to kýdlo na hlavu. To úplně v pořádku. Tak, v klídečku. Tady potřebuji přeskočit. Nešlo a tady jsem chcíp. A byl tady exit, já jsem chcíp úplně milimetr před exitem. Takže jsem v nějakým tunelu, který vede do Skynetího centrálního komplexu. Lítací dron stráží tunel. Síla neznámá. Teďka si dá bacha, protože mám tady naváděčky, jestli umřu a náhodou tam bude ještě připojení, tak už je mít nebudu. Jsem ještě nějakým úplným zázrakem nesebral. Takže můžu jít sem. Nějaký dveře. Ježišmarja, já jsem si vzal nějakou blbou zbraň, to jsem nechtěl. To je díra. Tam radši taky šlapat moc nebudu. Je kyselina, to je hezčí. Budu radši tudy. Tebe pošlu do kyseliny. Tak. Musím přeručkovat. Ty taky asi půjdeš do kyseliny, anebo tě zabiju. No teď by si stejně chcípnul, teď po třetí už. Tak. Tamhle je stejná zbraň asi jako mám teď, že jo. No taky tři čárky, vypadá to teda trošku jinak. Ale jako na vádičky to nevypadá, bohužel. Jsem si říkal, že se dlouho nikdo nebudí. Tak, odeslám o nižší patro.
Probudíš se? Doufám, že ne. Padej. No, aspoň, že je aktivní na můj zásah, ještě než se než poprvé dopadne. Ale co zase tohle? Počkat, to je nějaký přelejzadlo. Životnost. Já mám teprve dvě ubráno, nevím, jestli to mám riskovat. Co to vyvět? Ruci. Teď, když už jsem tady, tak tam potřebuji jít. A hned zpátky, dobrý. Co bude tady? Vrtáci. Jeden vrták. Letím. Když půjdu doleva, možná tam budou další. Ale žebřík je tady. Po mně vystřelil granát. A přitom je to obyčejný termoň. Ne, hodil ho. To není obyčejný, je nějaký moc odolný. Ta malá kyselina mu nevadí, jo. Co ta díra? Nevím, jestli ta díra asi je jenom na pozadí, jo. Tady jak stojím, tak je sloup, který vede do díry a tam je potom prázdná díra. Takže to by mi nemělo nic dělat. Až na tuhle kyselinu, do který jsem šlápnul dvakrát. Super. Tohle jak je dobrý. Obyčejná bitka mě tady usmaží. Tak už mám jenom 3 životnosti. Radši jdu dolů. A už mám 0 životnosti. Teda 1. Radši jdu pryč. Ale bude bezpečnější, tak po mně. No jo, když jsem si vyměnil naváděčky za nějakou letu zbraň, tak ještě se můžu připojit, tady je asi nekonečno připojení. Zase s fusátkem to mám zkoušet, jo. Tak většinou tady nikde nejsou zbraně a tady mi to hned na začátku dá takovou blbost. Teda ona to není blbost, no, ale když jsem měl naváděčky, jak to blbost je. Skoč dál, ať jsou za obrazem, tak. Za obraz, rychle za obraz. Tak. Vrtáky. Za obraz všechno. No a tady by byl boss. Asi by byl, no. Že už mám zase jenom 4 čárky. Řekněte, jestli tohle to někdo testoval. Plná životnost mi vypadla. To si dozít. Tak mám plnou životnost. To je jedna změna teda, ale jinak furt stejný. Už nevím, kde jsem vzal tu zbraň, někam jsem šel a najednou jsem si ji vzal, ani jsem ji neviděl, no, takže no, tak měl jsem plnou životnost, už mám zase skoro polovinu. Tady mám novou plnou životnost. Tady je ta zbraň. Tak, teď jsem zase jsem ve svém živlu, i když ten živel s naváděčkama byl lepší. I když jsou méně účinný. Tak pořád je to lepší než tohleto. 3x si musí lehnout, aby bylo po něm.
A hlavně nespěchat. A radši tam skočím, protože mi se tady budou jevit. Se nic nejeví. Já radši skočím. Tady rozhodně skočím. Počkat. Já jsem se připojil zase do toho trapného, který už jsem měl hotový, ne? A jsem si toho nevšiml. No víš, že jo? Jsou ty zelený světla. No ale zase na druhou stranu, tady mám zase šanci vzít si ty naváděčky, ale to už ne. On je to rozdělený na dvou levely. No tak jsem si šel úplně na prd. A když se připojím, tak se připojím do toho prvního z těch dvou. Ještě naposled to zkusím. Naposled to zkusím takhle vážně. No, tady jsou zelený světla, tam v tom levelu byly fialový. To mě zabije, jasný. Tak mám tři čárky. Jo, tady si to vemu. Takže plná životnost a naváděčky. Tak. Sakra, jsem to nějak trošku spadnul, aniž bych úplně chtěl. Tady bude ten granátník, do kterého stačí jedna rána, jenže... on mi to stejně... mě trefí dřív, než já to stihnu. A sakra, tohle nebylo... ale ten... ta cirkulárka ze země mě nemusela sejmout úplně. Asi někdo vyletí. A já tady rovnou spadnu dolů, protože tady vždycky padám dolů. Jo, tam jsem viděl, kdybych to přeskočil a vypnul ten laser za letu, tak bych tam měl plnou životnost. No. Ale to by se mi asi nepovedlo. Tohle tady teda musím uklepat. Takže mám tři ubráno. To ještě jde, to je na poloviční životnost mám. Jau. Čtyři mám ubráno díky cirkulárce. Orb mě sleduje, hodí mi kyselinu na hlavu, když je úplně nahoře někde v zemi. Nade mnou. To jsem teda nečekal. A jsem v exitu. Tak. A teďka se teda jsem tady v tom druhém. A tady si nesmím brát jinou zbraň. Tady potřebuju ty naváděčky. Možná je to s jinou zbraní jednodušší, ale já potřebuju naváděčky. A opatrný postup taky není úplně nejlepší řešení tady. Když se tam všichni objevujou. Jestli si to zase vemu někde omylem, já totiž nevím, kde jsem si to ani vzal. Takže já můžu jít teďka sem. Tady vím, že ta díra je k ničemu. Tady jsem nebyl. Jsem se... jo, tamhle jsem si to vzal, tamhle to leží. Hned na začátku je zbraň. Proč v těch jiných levelech to tak úplně není? I když vlastně já jsem si tam taky vzal někde skoro hned na začátku. On se zvedne, vůbec ho netrefu, hodí si granát a pak teprve zjistí, že do něj celou dobu střílím, tak upadne. A zřejmě asi nikdy neumře, takže to máme na 300 hodin. No, už je po něm konečně. A nebudou tady cirkulárky, doufám. Tamhle z toho vyletí. Já jsem držel včas dolů, ale ono, než to zareaguje, než to udělá, co chci, tak... koukám, že já ho do té kyseliny ani nehodím. On se dokonce zvedne, popojde si ke mně a potom teprve zjistí, že do něj střílím. No, ta kyselina mu ani nevadí. Jak to, že si chodí po kyselině? Vždycky v tom chcípali.
Abych šel normálně dál. A nečekal, až ho zabiju, ale... Teď jsem to chtěl urychlit. Nechci to zkazit, ten můj poslední pokus. Oba jsem hodil dolů. To nebyl dobrý skok. Naštěstí se mi to nevymstilo. Tady se nikdo nenarodil. Vážný, tohle hodím dolů, doufám. Tak. Musím být připravený na nějaký vrtáky ze země. Cirkulárky teda. Jak to, že skočil na mě přímo? Má se vyskakovat, až když projdu kolem. Oni si dělají, co chtějí ty terminátoři, jako kdyby byli doma. Jo, tady si to pamatuju, tady bylo... Tady nic ze zlýho nebylo. Tamhle jsem mohl přeručkovat, tam byla životnost, takže to asi udělám znova. Jasný. Tak, tady se chytit, tak. A ježiš. Vrták mi hned zavrtal do nohy, ale mám plnou životnost minus jedna. A já jsem šel doprava, že jo? Co když teďka půjdu doleva? Tam mě třeba nebude čekat smrt? Třeba si tam vemu nějakou blbou zbraň? To si zkusím. Stejně bude nějaký vrták. No jo, je tam zbraň. A už po druhý mi se nabízejí tady tu silnou zbraň. To nebude jen tak. Já ji ale nechci pořád. To bude asi chyba, no. Díky tomu asi skončím. Tam jich je hromada. Tři jsou tam. Ještě čtvrtý přichází z druhé strany. Dobrý. No, pátý. Ale oni poumírali, no, ale... Co je, co mě zabilo? A jdu radši pryč. Mám sice nula životnosti skoro, a je tam poházím zpátky. Tak jednoho jsem tam hodil. Tady se opruzuje tenhle ten. Co když půjdu takhle sem, zalezu za obraz a vrátím se? Ještě tam furt je, že jo? No vlastně, že jo. To funguje jenom na ty orby. Jenže já ho musím zabít, no, já se tam nemůžu vrhnout. Mám zase jenom 4 čárky. Tyhle, to je neúčinný, to je strašný. Kdybych nevěděl, že ho to zabije časem, tak bych si myslel, že ho to nezabije. A začínám si to myslet znova, že je to nějaký speciální. Už je po něm. Trvalo to jenom hodinu, už mám jenom 3 čárky, protože kyselina. Dobrý, no. Tady jsou ty dva pode mnou a co já s tím mám dělat? 2 čárky, protože nevím proč. Nevím. To trefilo. Teď jsem šlápil kyseliny, takže já se tady zabiju sám. Ne, zabil mě znova objevený nepřítel. To je konec. Není. Já mám ještě životy. Aha. Ježišmarja, já myslím, že se musím připojit. Tak to nevím teda, jestli to ještě mám nějakou šanci. Myslím, že nemám šanci už od začátku. Tady si mám vzít podle nich tuhle zbraň. Abych je rychle zabíjel. Na 3 upadnutí. To je podle nich rychle. Mám teda představu o rychlosti trošku jinou. Evidentně kyselina jim nevadí.
No, životnost z něj vypadla, ale je to na kyselině, takže si to nevemu. A ještě jednou ho odprásknu, on bouchne. Zkusím to teda ještě s touhle zbraní. No. Nejhorší je, až tady budou zase ty vrtáky ze země, protože oni jsou tady dost málo, takže já na to zapomínám. Respektive si to nepamatuju, kde jsou. Udělá 10 kroků, než zjistí, že ho zabijím. Tak, teďka zahučel hned dolů. Tak, vypnu elektriku, vypnu. Tamhle bych si mohl vzít energii, asi nevemu, protože já mám dost. Vrták do nohy. Půjdu sem doleva. Tady je zbraň. Ta sama. Tak byla aspoň dvakrát účinnější, když jsem si ji vzal po druhý. A nevypadá trošku jinak. Jsem teda na sobě neskoumal. Asi ani zkoumat nebudu, už mám obráno 4. Si půjdu asi pro tu životnost. Začíná být akutní. Půjde za mnou, že jo? Ne, já půjdu za ním, nedobrovolně. Znovu zpátky pro životnost. Dobrý, povedlo se mi to. A už mám zase minus 2, ale měl jsem minus víc. Ten granátník. Ten je prostě výdržnější, protože do něj musím i touhle silnou zbraní asi 5x položit. No, leží si na kyselině veselé, vůbec mu to nevadí. Tak tady hodil životnost, tak jsem si sebral a už mám jenom minus 1 životnost. Jo, už mám minus 3, protože mi hodil granát do hlavy. Se rozhodl najednou, z ničeho nic. Jo, tady kvůli tomu je dobrý padat po žebříku dolů a ne tam poctivě chodit. Že oni než se zpamatujou, tak můžu něco dělat. Kde to jsem? To neznám tady. Co to znamená? Hele, aha, plná životnost. Tak to jo, to se mi líbí. Kdybych tady už nebyl, nebo kde jsem předtím umřel? Asi tady jsem umřel, já jsem sešel sem. Musím skočit teda takhle a zkusím je zabít. To nebyl dobrý nápad tohleto. Jeden spad dolů. Ale mám minus 4. To byl granátník. Ale tady je u něj plná životnost. Tak to je ještě tam, kde jsem byl. Já vím, že tam stříleli dva ze zdola nahoru. Tak, plná životnost, paráda. Ale nějak povědomí mi to tady není teda. Další plná životnost. To si teda tady nechám. Pes se tady rozkoukával. A tady je po třetí zbraň, jo. Je to ta samá. A to vypadá jinak, to vypadá jako, že jsou to naváděčky, tohle to ne. A jo, naváděčky. Ale. A tu plnou životnost jsme už sebrali. Možná vypadla z nějakého nepřítele. Jo. Každopádně já mám stejně furt plno ještě. Kdyby tady byl už boss. Nemám ji tady dolů. Co je tady nalevo? No to někam vede, sakra. Zase přes kyselinu. Tady se granátník určitě. Vypadá nějak divně. No jo.
Stojí na kyselině, vůbec mu to nevadí. A chcípnu, nějak rychle, jak to. Se dělo nějaký divný věci a další. A cirkulárka. A další. Tady bude ještě, no jo. Takže on upadne, zabiju cirkulárku a teď ještě to porušil, protože mi hodil granát do hlavy. To předtím ne. Takhle to nefungovalo. Porušil rytmus. A tady exit. Díru tady vidím. Nevím, jestli ho mám zabíjet, nebo jestli tam mám skočit. Já tam asi skočím, protože tak. To tady zabíjel týden ještě. Takže. Znič vznášející se obranou věž nebo co a najdi cestu do skyneckýho vnitřního komplexu. Já jsem furt v nějakým komplexu. Takže teď bude asi boss. Vnášející se věž. Už je tady vznášející se věž. Jau. Věděla, laserový. On je natáčí. A mám naváděčky, takže... To snad mohlo fungovat dobře, ne? To je jedna životnost. Au. Mám furt jenom ubráno jednu zatím. Ježiš, on hází cirkulárky. Mám ubraný dvě, ale životnost jsem si ještě doplnil. Au. Tady je další životnost. A tady už je kyselina. On střílí ještě něco jiného, nějaký rozstrojky. Au, cirkulárka bolela. Granát bolel. A jdu radši tady tudy. Životnost, no ale... Že by mu to něco dělalo, to se úplně říct nedá. No, už má málo. 4 životnosti. 3. Ale nějaká zbraň. O, naváděčky. Ty mám. Cirkulárka mě dostala. Mám 2 životnosti. Jau, tak do toho jsem si naběh sám. 1 životnost, no tak to je po mně, je po mně. Tak já do něj šiju celou dobu a nic mu nebouchlo, ani jedno dělo, tak co? Co zase má tohleto znamená? Co je tohleto zase za bose? Nebo jak zase? To je první divný boss. Tak já evidentně asi musím jít prostě dál. Protože tam byla. Tam jsou životnosti cestou a cestou si vemu ty naváděčky. No tak naváděčky mám. A když půjdu ještě dál, tak co? Je tady nějaký východ. A teďka už ho mám jenom zabít těma naváděčkama. Nemůžu se tady nikde skrýt. Zabijí mě laserama. A lasery by byly ještě v pohodě. I když mě zabíjejí. Au. Tak nevím. A podle mě, když mi dávají ty naváděčky, tak ho mám zabít naváděčkama. To bych pochopil. To ještě dokážu pochopit. Ale jak? To už je horší. Tak, tady máme naváděčky. Se
Kdybych si stoupnul tady na tu bednu nahoru, tak mu bude lítat vejš. Bude mě trefovat? Bude. Mám ještě jedna životnost. Bych tam v tom viděl nějakou taktiku. Vystřelí laser. Pak střelí granáty, ale jak se mu zachce, když se mu zachce. Cirkulárku, no, a poslední rána ve mně stačí. Kábel se zpátky. Třeba mám pořád utíkat a těma navádičkama osejmout. Což nejde, protože když se pověsím tady na to nahoru, tak nemůžu střílet. Jsem se tady zasek. Au. Poslední život. Tak zkusím chodit sem tam, ono to. Zdá se, že to možná mělo nějaký význam. Ale já jedu, místo abych ručkoval. No, tady bych mohl chodit sem tam, tak to zkusím. Je to takový bezpečný. On než mě doletí, aspoň teď, to chvíli trvá. No, teďka už mě asi doletěl úplně. No tak můžu chodit tady sem tam, uvidíme. Zatím mám ubráno jenom dva. Sype to do něj dost, ale... Někdy můžu jít takhle šikmo a střílet jenom rovně nahoru, ale teďka chodím šikmo a střílím. No nevím, jak se dělá teďka. Já střílím nahoru a jdu šikmo doleva. Au, teď mě trefil, takže mám teprve teď minus 3. Teď mám minus 4. A víc tahle zbraň, jak jsme si řekli, minus 5. Je dost neúčinná. Jau, pila mě zabila. Takže mám už jenom 3 životy. 3 životnosti. Jestli teďka nebouchne, tak už asi nemám šanci. Ale takhle přežívám nejvíc, jak tak koukám, když chodím sem tam. Granát, takže 2. Mně se zdálo, že... Počkat. Ne. Že před chvílí tak jako blikal divně. Jestli jenom v tu chvíli mu nemám střílet třeba do držky. Teďka ukazuje, otevřel zevnitř. Tady doprostřed, jestli mu nemám střílet. Ale podle mě on tam jenom mění zbraně. Asi ho to vůbec zabíjí tohleto. Asi ho to nezabíjí, počkat, teďka. Teď tam měl vytaženou takovou kebuli, do který jsem měl asi střílet. A když do ní střelím, tak on celý zablikal. Ale na to už nemám nervy. Heslo je DRFT. 3 hodiny. To hrál, takže když budu ti někdy pokračovat, tak můžu pokračovat od DRFT. Bych se zase připojil o level zpátky, počkat. Nepřipojím se rovnou k bossovi. Ne, bohužel. Jsem zase v zeleném levelu. Pak bych musel do přes fialovej a pak bych byl teprve u bosse. Takže co o tom říct?
Má to perfektní grafiku, ta se mi moc líbí. Tady v těch posledních levelech je sice už taková jednodušší, tady jak je ten zelený a fialový, ale jinak super. Nejdřív, jak se chodí po tom normálním světě, pak to odbouchnou atomovkama, je to všechno zničený, ale pěkně. Tak to je paráda. Ten Robocop, i když je takhle velký docela, tak je to docela ovladatelný a hratelný. Což většinou nebejvá teda u těch velkých postav. A ty bosové se mi líbily taky, ty jsou parádní. Tenhle poslední teda, na toho jsem asi teprve teď přišel, jak se má zabíjet. Což je teda škoda, protože možná jinak by to šlo. A škoda, že ty naváděčky teda... Ale nevím teda, jestli je to takhle, jestli se mi to nezdálo. Protože samozřejmě mám naváděcí střely. A ty střílely do toho těla toho bose, že jo? Proč by tam jinak lítali, kdyby to nešlo? Kdybych musel střílet jenom do toho voka, tak by snad lítali jenom do toho voka. Jsou to naváděčky. Takže nevím. Ale myslím si, že možná by to mělo jít do toho voka, no. Zdálo se mi, že někdy tak jako divně zablikal. Takže to se možná trefili. A nebo možná mířili do toho voka a nemohli tam zatočit tolik. Kdo ví. Takže bosové super, nejvíce mi líbil asi ten obří robot, jak jsem po něm musel vylézat nahoru. Některé levely byly otravné, má to tam zase tu funkci, že můžu spadnout od konce levelu až na začátek. To je teda dost otravný. A hele, jak to? Ježišmarja, já jsem u bose. Ono je u bose zeleno, já myslel, že je to ten... Ježíš Maria, tak to ještě zkusím. To můžu zkusit i bez té naváděčky. Vytáhni v prostředku nějaký oko. Teď. No, ono to zavřelo. Tak ale umřu brzo. Jo, teď jsem trefil, no jo, opravdu, že jo? Do toho oka, když ho tam vystrčí, tak ho musím trefit. Tak to ještě zkusíme. Jenže já už mě ten jsem tady ztratil celý život, takže už nemám šanci. Teďka. Jo, teď jsem ho trefil. Mládečky, ještě si tady zajdu. Životnost. Teď ho to trefilo. Teďka tam má trojstřely. Teď ho to trefilo. No já mám poslední čárku. Jsem se rozmýšlel, jestli jít, nejít, jít, nejít. No a takhle to dopadlo. Jsem se rozmyslel, že jít, ale pozdě. Takže připojení k bosovi. To je dobrý. Jsem teda čekal, že když... Ale on se nějak zastavil. On se zasek. Do prčic, on se odsek. To je škoda. Zásah. Já jsem tam nechal někde ty naváděčky do prčic. Já jsem se díval, kam střílím. Jsem si je nevzal. No, vystrč oko. Tak, pěkně. Prčic, oko. Dobře, dostal. Jsem taky dostal dost teda. Metroják. Bude vystrkovat oko. Tak. No jenže ty, jak dlouho to bude trvat?
Já ještě vlezu na pilu, která mi ubere dva životy. No, trefil jsem ho dostkrát, ale nepomohlo to. Tady mě zabije vždycky na začátku, to by nemusel, kdybych zpomalil. Tady je životnost, tak já si ji šetřím, až mě zraní teď. Bych to mohl nějak využít, nemohl. Úplně k ničemu, tak teď. Teď jsem ho trefil, jo. Dobrý. Jsem si vzal životnost na nic. A mě ne... tak. Teď. Jo, trefá. Půjdu na začátek, protože tam je to bezpečnější, se mi zdá. Ale nevím, jak jsem přežil. Tak, zásah. Teď bude mít oko. Nebude, teď bude troják. Tak, takhle chodit pod ním bych potřeboval furt. Teď bude oko. Tak, zásah. Jak to? Teď ten granát se mu sejmul. A se mu sejmul laser. Bude. Teď bude oko. Jo. Zásah. Jenže já mám polovinu. Troják. Au. Au, úplně zbytečně dvě zásahy. Tak teďka jemu jsem dal jeden. To je málo. To je málo. Tak aspoň ty lasery třeba šly sestřelit, nebo takhle. Teď bude troják. Vytáhne oko. Dostane zásah. Troják, že jo, nebo co? No. A já už mám dvě životnosti jenom. Teď bude oko. Nebude, protože mě zabila pila. A tady za to se asi už nedostanu. To bych musel začít čítovat. Ale oko, no, já jsem ho nestih. Na začátku musím trefit oko. Se pak o něj okradu zbytečně. Většině dvě životnosti jsem sebral, když jsem měl plno. Ono tohle mi sebere. Jak to, že mi sebralo jenom jedno? Když tam byla pila a sebrala mi jenom jedno. A jinak mi bere normálně dvě. Nějakou taktiku, aby se tolik nerozjížděl, by to chtělo. Jau. Pila do hlavy. Ty lasery taky střílí jenom někdy. Nevím kdy. Jsem krásně pod ním. Kdyby se takhle šlo jít furt. To bylo paráda, no, pila. Zabíjí tou pilou prostě, když vytáhne tu hlavu, o který mám střílet, tak zároveň vyhodí pilu a to je přímo vletí do mojí hlavy. No, zase,
Nezabíjí jenom pilou. Teď ne, teď mě dodělal něčím jiným. Tak poslední pokus, poslední život. Teď se nenechám zabít hned na začátku laserem. Tak si mám tohleto, ještě předtím, jasně. Ani jsem ho netrefil do toho oka, když jsem mohl. Tak jsem ho trefil teď. Bych mohl jít dál, tam si pozbírat ještě nějakou tu životnost občas. Jenže tam se strašně blbě manévruje. No, tak mám minus 2 jenom. Ještě jde. Minus 3. To už nejde, už. Pila a zavřel oko, ale já jsem ho trefil na vádičku. Přijde, že když jsem pod ním, tak on ty lasery nepoužívá, jenom když jsem mimo a letí ke mně. Ale jakmile jsem pod ním, tak je vypne. A pod ním úplně nechci být, když vyhazuje to oko, protože on vyhazuje zároveň tu pilu. Teď já mě s ní nesejmu. Nějakým zázrakem. Teďka udělal oko a já jsem ho nestihl trefit. No, mám sice minus 4, no, ale to se asi těžko dá už zvrátit. Nemůžu být pod ním, když vysazuje oko, jako třeba teď. Že vysazuje pilu. Tak, teď si musím. No, kdyby se nějak dařilo, tak by to samozřejmě šlo. No. Na rozdíl od těch předešlých bosů, kdyby tady ten, kdyby mu aspoň šly se střely ty lasery, všechny ty speciální děla a všechno, je to bylo parádní. Nic mu netrefil ani. Takže tady půl hodiny, to je vždycky, to jsou takový bosové občas. Půl hodiny čekáte, než se objeví to jeho akční místo, do kterého můžu trefit. To, ta zranitelnost. A pak to promeškáte a můžete čekat znovu. Párkrát už jsem ho trefil. Jestli ještě jednou a umře, tak by to šlo, ale víc šancí zásahu tomu nedávám. Už mám jenom dvě čárky. Ale chcípnul. Opravdu ten poslední zásah. Ještě spadl, ještě se, že jsem pod ním nebyl, protože jestli jo, teď to všechno bouchne, ne, a zabije mě to. Protože východ je tam na konci. Proč je to do něj naváděcí? Jestli na něj skočím a zabije mě to. Uf. Tak teď se ještě tady zabiju o kyselinu. Ještě není vyhráno. Boss je sice mrtvej. Já mám dvě čárky. Ještě musím přeručkovat kyseliny. Tak, životnost.
Jsem v exitu. Tak, mám se dostat do Skynetového počítače, do jádra a zničit Skynetový procesor. Pozor, jádro procesoru, síla je neznámá. Síla procesoru. Tak mě už vycvičilo tohle. Nějaký poučiny tady. Nebo nikdo neuklízel. Co jsem sejmul na dálku, radši to ani nechci vidět. Jo, nebejte mě. Já mám naváděčky, ty už potom mít nebudu. Radši skočím dolů. Tady je zbraň. Ale já ji radši nechci. Proč nic? On to jinam nevede. Aspoň myslím, že to jinam nevede. Jsem to někde minul. Tohle je jenom cesta ke zbraní. To snad ne. Počkáte, já zkusím skočit se. Tak teď jsem ještě v horší situaci, já jsem za tou zbraní u zdi a teďka ji nepřeskočím. Oh, přeskočil. Stejně nakonec zjistím, že je to ta samá, že jo? Tak opravdu to vedlo jenom ke zbraní. Asi. No počkáte, ale kam jinam? Tady jsem začal. Tak já nevím, kam mám jít. To je zajímavý začátek teda. Doplním si teda životnost. Tady kdybych skočil do neznáma. Můžu prostrčit hlaveň skrz zeď a zabít ho. To je jediný. Jo, tamhle nějaký výstupek napravo. Tady, když takhle skočím. Ne, není. To je grafika, že... No a už to mám. A už mám tuhle tu zbraň. No to jenom proto, že nevím, kam mám jít. Jsem z toho blázen. Normálně nevím, kam mám jít. Jo, tady mám ručkovat. Ježíš, to vůbec nebylo vidět. Au. A nesmí mě sejmout ten, co tam na mě číhá. To jsem zvědavý jak teda. Tam musím prostě k němu dopadnout ve smrtelný křeči. To byla velká výška dolů teda. Doufám, že nebudu muset líst nahoru, tam byly určitě samé životnosti. Bych si docela vzal, mám ubrány 4. Tady z nějakých granátník, to už je po něm. Ta grafika je strašná tady teda. To vypadá jak zkažený. Teď mám nesmrtelnost, ale ta nesmrtelnost je strašně kratunká. Tady skočím do dálky. Už ji nemám. Už jsem zase smrtelný. Musím to projít. Jasně, orb tady leze po zemi skoro. Přejede mě. Zase. Orbové mají lítat nahoru, tam letí až po tom, co mě přejede. Ale tohle je zajímavý level, že se tady jde furt dolů. To je lepší, než když se jde nahoru a pak se spadne na začátek. Tak já jsem moc blízko, asi nejsem dobrý. Plná životnost, paráda. Takže teďka musím asi trošku nahoru, tady jsou nějaký vohinky, co to tady je. No to jsem jenom někdo střílel. Už jsem odpálil dolů.
A tam jsem si měl přeručkovat. Pál. No, teď je tady budu týden zabíjet a už je po nich. To rychle uběhnul ten týden teda. A kam teďka? To je taková grafika, že vůbec nevidím, kam se má jít. Jo, tady se má ručkovat. A nahoru? Ne. Tady na žebřík. Padej dolů. Tady se má ručkovat na žebřík. Co tady ten Skynet vyráběl teda? Takovýhle žebříky a ručkování. Proč? Dobrý, no. A až dolů, pěkně, tak mě to baví. Protože tam pojede nějaký orb, který si usmyslel, že mě schodí až dolů. A tohle skákání je docela zábavný. Kdyby tam nebyl ten orb. Mám teda obraný jenom tři čárky zatím, takže zatím v pohodě. Kde byl ten orb? Ho nechci. Je blbý, že když mě to trefí, takže mě to schodí. Se pustím. Tady je. Už je po něm. Ale někdy mě to taky neschodí. A to asi na žebříku, když jsem. Tak nevím. A teď mě to třeba neschodilo. Trefil, ale neschodilo. Já půjdu horem, protože dolů budu padat. Ano, přesně takhle. Tam bude životnost, to si vemu a jdu nahoru. Mě zabíjí z druhé strany v obrazu, kde ho vůbec nevidím. Doufám, že už je po něm. Samozřejmě, že není. Pane bože. Tak já jdu spodem, no. Tady to nikam nevede. Hodí mi granát na hlavu. Nevím, jestli ho zabijím. Zkusím to. Ne, nezabijím ho. Tak jsem si vzal plnou životnost a už mám zase jenom tři čárky. Opravdu super. Těch je tady nekonečno. Ne, to ani nevyskočím. Když si ho mám zabíjet takhle, těma skokama. Podle mě on se tam znova obnoví a má zase plnou životnost. I když je to těsně nad obrazem. Ještě mě to zabije tady dole. Nevím, jak ho mám zabíjet asi. Nevím, kdo tohle to vymýšlí opravdu. Taková pěkná hra, pěkně nakreslená. Parádní bosové. A prostě pak tam přijde idiot a řekne, sem dáme takovýhle debila, ale to zkazí radost všem. Kdo se sem dostanou po 3 hodinách a půl. To je vlastně ta samá věc tady na začátku. To je to samý. Tady je přelejzání. Tady je nějaký přiblblej granátník. A ještě dole si tam střílí nějaký hňup. To přišlo málo. Protože granát mě schodí dolů. Střela ne.
Musím skočit takhle k němu, ale to už jsem mrtvej, no. Pane bože. Já bych se chtěl dostat nakonec, když už jsem u toho Skynetu, tak to snad chci dohrát, ne? Tady řeší takovýhle idioty. Tak tohle zabiju, aby mě tam nahoře nezabíjel, že jo? On se tady objeví 10krát stejně znova. Tohle taky zabiju. To chcípne hned. No, a co tady s tím? Dobře, no, tak znova. Takhle by to asi šlo. Tak, cípnul, letí na mě orb. Tam byla plná životnost, takže asi tam jdu nahoru. Aha, nejdu. Nejdu. Opravdu ne. Jdu do hrobu. Plnou životnost mi hodil, dobrý. Tady si skočím dolů pro zbraň. Když je zabiju tady odsaď, tak tam potom budou stejně. Takže to je úplně jedno. No, já takhle stojím. A když se schejbnu, tak je to okamžitý. Ale když střílím, tak prostě reaguje až po půl hodině. Zmáčknu a on až potom se schejbne. Ještě jednou mezi tím stihne vystřelit skoro. Jestli musí nejdřív dokončit tu animaci toho výstřelu a pak potom je mu teprve dovoleno. Tak, orb. Já tady teda slezu poprvý v životě, protože jsem tam zahlídnul životnost. Umíš na mě nahoru, ale neumíš na mě... Aha. On ještě žil. Zabiju vás všechny. Hlavně tebe. To, že si klidně vystřelí granát. Ještě, že jsem sem vles. Už bych měl granát v hlavě. Tak, no, životnost si vemu. Tady nic nemá, ne? Jenom granát do hlavy. Jdu pryč. Nevím, kam lezeš, když tě schodím. Tak. To je jediná krásná pomsta, že ho můžu takhle schodit někam. Hodí mi granát do hlavy. Mám nesmrtelnost. Trošku jsem tomu chvíli nevěřil, že ji mám, ale naštěstí opravdu to tak bylo. Teď už mi dojde, to vím. Už ji nemám. A když tady něco je, tak já se tam podívám. Takže tam nic není. A radši skočím. Orb. To jsou ty pozemní orby. Nebo ještě. No, chtěl jsem ho sejmout takhle akčně. To byl dobrý nápad. Žádná plná životnost a nic. To jste mě zklamali. Tam chodí šikmo, místo aby se skrčil a
otáčel. A tady, hurá, ještě za to odprásknu psa. Tak. Musím být až nahoru. Musím být až u něj, když náhodou se rozhodne, že bude házet granáty. A jsem tady, jo. Co dělá? Ich ty, jo. No, tamhle dole zase někdo blbne. Si nedá pokoj. Hele. Ne. Tam spadla ta bomba, která zničí všechno na obraze. Jsem si říkal, že by mohla zničit i toho granátníka. Není to on? Nebo lesou tam táť? To by bylo dobrý. Pojď zpátky. Je to vůbec tady? Nevím, každopádně tady nikdo není. To tady asi nebylo. Bylo asi někde jinde. Jedna životnost, mám jen minus jedna jenom. No, tady jsem ještě byl, bohužel. No, tady bude ten orb. Takže mě to schodilo. Nevím, že mě to někdy schodí, někdy ne. No, už mám 4 životnosti jenom. Popadáte dolů hezky jako švestky. Takhle vám to předvedu, abyste věděli, jak to dělat. Tak. Takhle popadáte. No, už se to učí. Akorát, že já mám 2 životnosti, to není moc dobrý. Kde je ten orb? Bude tady. Já jsem se zapomněl chytit. Tak to je marnost. Dobrý, no. Na mě šáhnul. Mě zabilo. Tohle musím zabít. Jenže na to si musím vzít zbraň. Jinak mě bude ze zdola nahoru zabíjet. Dal mi plnou životnost, no, aspoň něco. Že bych na něj našel taktiku. Je otázka, jestli tahle taktika bude fungovat i na tamtoho, přes kterýho jsem se nedostal. Já skočím dolů, protože tady to by bylo nebezpečný. Ubral, protože jsem ho neviděl. Teď mi ubral, protože byl moc daleko a hodil si granát. Cíplo všechno, doufám, že jo. No, jsou tam další 2. Nesmrtelnost. Honem, honem, dokud jí mám. Skočí dolů. Tak, teď mi dojde. Nevím, jestli tady nebudu. Jo, pozemní orby. Takže byly jenom 2. Nebo jednou jsem asi zabil, ani jsem ho neviděl. Kdyby se mi hodila ta životnost, aby tady někde měla být. A tady bude ještě taky granátník. Pes. Tady je ta životnost, tady je druhý pes. Tak. Granátník, pošlu ho dolů. Dobře, klidně mě hezky zabíjej, tak mně se to líbí.
bude novej, to je mi naprosto jasný. Jak to, že ho nemůžu zabít? Skvělý, opravdu super. Oba stojíme zavěšený na tyči. Vedle sebe, on do mě střílí, já do něj nesmím. Tak, tady musím poházet. Zase nemám moc životnosti kvůli tady té opičárně. Tady bude ten orb. Podívej, jsem ho sejmul. Vlastně, nejdřív do mě střelí, pak do mě hodí ještě granát a shodí mě až na začátek. Geniální. Poslední čárka, no takže to nemůžu udělat vůbec nic už. No, nikdy bych hrál jak bůh. Jak to, že je tady znova ten orb? Náhodou jsem si pamatoval, že, tam že tady opravdu vyjíždí. A ještě jsem si říkal, zabil jsem ho minulé, orbové se neobjevují znova. A on tam je znova. Tak poslední pokus úplně ze všech. Já se skáču na tohle idiota, místo abych skočil vedle. Ale tady to ještě nevadí, pak si stejně vemu plnou životnost. Takže nevadí, že mě zranil. Tak, teď musím zabít tady toho nalevo trapáka. Pak toho napravo musím načasovat mojí speciální taktikou. Nevím teda, podle mě se to takhle dělat nemá, ale... Nevím, si jenom jsem nepřišel. Zabiju orb. Skočím dolů. Granát tam náhodně hodí, on mě náhodně spadne na hlavu. Něco mě trefilo, nevím co. Nějaká střela někoho, nevím, kde se tam vzala. Tak, neviditelnost, nebo nesmrtelnost. Pozemní orbové. Budou tři, že jo? To je to skvělý skákání. Že když skočím bez rozběhu a pak dám do strany, tak o takovýhle kus se pohnu. Celou dobu držím do strany. Jenom jsem skočil z místa. Když chci do dálky, musím udělat milý krok a pak teprve. No. No nic. Tak to je konečná. Kód je teda jiný. Jaký? Kdybych to chtěl dohrát SKNN. Jako Skynet. SKNN. No a jak jsem říkal, grafika parádní. Hlavně ze začátku se mi líbila. Tady ty poslední dva světy, ty už nejsou tak hezký. Bosové super, až tady na toho posledního bose, kterýho jsem zabíjel. Ten byl takový naprd. No. A ku podivu docela dobrá hra, díky, nebo ne díky, ale napříč, naproti. No. Dobrá hra, i když je to hra s velkou postavou a to většinou nebejvá. Ale jsou tam zase věci, které absolutně nechápu. Proč se tam respawnují ty nepřátelé hned za rohem? To je strašně otravný. A ještě o to je to 10x otravnější, když jsou strašně tvrdý. Jakoukoliv zbraň si vemu, tak to trvá strašně dlouho je zabít. Dokonce pistolkou je zabiju dřív. Sice oni nespadnou, ale zabiju je dřív než těma naváděčkama. Teď musím složit 5x. A někoho ještě snad 10x musím složit, než konečně vybouchne. A kdyby aspoň leželi díl, že bych měl víc času jenom položit a přeběhnout a utíct od něj. Tohle je strašně otravný. A úplně co nejvíc mě překvapilo, bylo asi v polovině hry ten 3D simulátor, jak jsem tam letěl. Tak to bylo super. Sice to moc nestíhalo, ale bylo to parádní.
To je takový překvapení, že člověk, když hraje plošinovku, jak si říká, aha, no, tak už mě tady nic nepřekvapí, jaký bude asi další boss, to je takový největší překvapení. A najednou úplně jiná hra. A ještě tak pěkně to vypadalo. Tak to bylo super. Já se tady můžu podívat ještě na option. A muzika, zvuk, stereo, to je všechno. Žádná obtížnost. Ale zajímalo by mě, jestli to ty vývojáři vůbec hráli, anebo jestli tam nepoužívám něco, nevím, že ho mám omráčit někoho a pak ho zabít nějak, nevím. Mně přijde, že to se tady hrálo jenom na dvě tlačítka, skákání a střílení a to je všechno. Ale jako jestli se to takhle má hrát, tak to přece není ani normální, abych tam někoho 10x skládal. Nebo od něj utíkal, nebo když po mě střílí, že jo, tak nebo do sebe nechal střílet, taky jsou hry takový, se snažím pořád, aby mě nikdo nezabíjel, ale pak se podívám, jak se to má hrát. A vidím, že ty lidi to hrajou tak, že prostě je jim to jedno. Běžej, nechají do sebe střílet a tak, a to je nejlepší strategie, jak to hrát. Tak třeba je to tady taky tak, no. Protože zase, oni se tam ty nepřátelé respawnujou, ale zase když já uteču třeba tomu orbu z obrazu, stačí, aby ten neměl ani jeden pixel na obraze a orb už se nevrátí, už je prostě pryč, už ho vymažu. To u těch terminátorů moc nefunguje, ale taky, když jsem kousek dál od nich s obrazem, tak už jsou taky v čudu. No, takže škoda, no. Jako ta polovina hry bylo celkem v pohodě. No, a pak dál, nebo hlavně tady ty poslední dva levely, no, byly takový otravný. Ale celkově, jenom na začátku to bylo dobrý, že ty ženský, jak tam proti mě chodili, to byly normální lidi, tak ty šli zabít normálně. Ale tohleto... Já jsem si myslel, že ani zabít nejdou ze začátku. Takže nevím, je to divný. Dám tomu průměrný hodnocení. Ale... Zase škoda. Ale není to teda úplně blbá hra, jak by se čekalo od hry podle filmu. I když ona to vlastně hra podle filmu asi není. Protože je to něco vymyšlený. Že? Není to, nekopíruje to film. Ale zase staví to na to, na té popularitě těch značek. Tak možná proto to není taková blbost, no. Že se to nesnaží dělat vlastně to, ten film převíst do hry. Takže to už je druhá hra, která není úplně blbá. Podle filmu. První byl Tasmánský čert. Tam bych řekl, že byl ještě lepší než tohle teda. Takže za mě průměr, grafika perfektní, ta speciální pasáž uprostřed hry super, parádní bossové, kromě toho posledního, co jsem viděl. Ale tohle teda ty nesmrtelní terminátoři, strašný. A to vypínám, teda 3,5 hodiny. Dobrý, no. To jsem teda nečekal, a když už, tak jsem čekal, že to dohraju, když už. Ale bohužel nestalo se ani jedno. Takže já odstraňuji Robocopa ze seznamu a vylosuju hru na příště. Snížím posílení platformy NES, platformy Amiga, SNES, taky to už musím odstranit úplně. Takže tady máme tohle. Vylosuju teda platformu. Dám si to potichu. A bude to PlayStation. Kde to máme tady? A z PlayStationa to bude. Tím taky dost her, že to trvá. Přidat, zvětšit. A losujeme.
Ježišmarja, co to je? Strates 3. Title this, title that. Já nevím, mám takový pocit, že tady se asi bude používat náhradník, který ho vylosuju hned teď. Protože tohle možná... Asi to nějaký třetí díl. Možná to nebude nějaká normální hra. Takže první náhradník, tentokrát vidím velkou šanci, že by se mohl použít, bude Championship Surfer. Šampionát v surfování. To nebude na internetu, to bude na vlnách asi. A druhý náhradník. Zatím takový divný názvy teda. XS Moto. To už mi něco trošku říká. To budou nějaký terénní motorky určitě. Takže vylosováno máme. Tady se můžete podívat na tenhle odkaz. Najdete tam všechny moje videa, co nahrávám. Můžete mě tam podpořit. A zároveň získat tady odznak pod kameru. S nějakou schopností a vaší přezdívkou. A vybrat si platformu, kterou posílíte. Ta se bude častěji losovat díky tomu. A nebo objednat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště já budu hrát na PlayStationu nějaký str.at.e.s3. Takže to teda nevím, co to bude. To vůbec netuším. Absolutně vůbec. Jestli to nebude nějaká křížovka. Sotr by mohla být street, ulice. No a tím jsem skončil. Takže uvidíme, co to bude. Pokud to bude nějaká nehratelná věc, tak budu pokračovat na Championship Surfer. To už by asi mohla být normální hra. Jako surfovat v nějakých tabulkách. Jako surfovat na moři, ale zapisovat se do nějakých tabulek jako šampionát. To už dává smysl. A XS Moto je snad nějaká normální hra, to už mi něco říká. Takže určitě se nestane, že bych potřeboval dalšího náhradníka. To jsem zvědavý, jestli se někdy vůbec stane, že vyplejtvám oba náhradníky a nenarazím na normální hru. Určitě to možný je, ale nevím, jestli se to stane. Tak uvidíme, co to bude za specialitu, ten Strates. A jestli je to třetí díl, moc se mi tomu nevěří. Nechci věřit. Spíš bych řekl, že to bude jako její speciální název i s tou trojkou. Bude to první věc. Ale kdo ví? Nemůžu vědět.